Čau lidi, hezké odpoledne. Lidi, dneska jdu do práce na noční, takže jdeme hrát asi jenom tak na 3 hodiny. A tak. Takže já jsem vlastně dneska spal většinu dne. Lidi, včera večer jsem zkoušel tady tuhle hru, já jsem si koupil už na Vánoce, ve slevě, když byly vlastně ty vánoční slevy. A strašně mě to normálně nadchlo ta hra, já jsem z toho nemohl večer usnout. Já jsem to včera zkoušel asi na hodinu, můžete vidět, že mám nahráno 63 minut. A vůbec jsem z toho nemohl usnout. Já jsem o tom přemýšlel, hrozně jsem se těšil, až bude ráno, až se vyspím, až si půjdu zahrát. Lidi, ta hra je hrozně podobná hře Subnautica. Určitě všichni znáte Subnautiku. Jedničku a dvojku. Je to podobné jakoby v tom kraftění, v té výrobě a v tom, jak tam vlastně fungují ty materiály a ty předměty. Není to určitě podobné, co se týče příběhu, protože tahle hra vlastně je zatím ještě v předběžném přístupu. Ona ještě není hotová. Je to vlastně předběžný přístup. Vyšlo to v 2017. Hele, to už je docela dávno. 2017, tak to je 5 let starý. A po 5 letech je to pořád v předběžném přístupu. To je docela zajímavý. Každopádně bych chtěl říct, že na té hře pořád pracujou. Pořád na tom vlastně dělají a dá se to koupit za 30 euro, já jsem to koupil ve slevě za nějakých 22, myslím. A ta hra je vlastně udělaná hodně na multiplayer, vy vlastně můžete hrát se svýma kamarády. Představte si, že prostě s kamarádem hrajete Subnautiku, nebo s dalšíma lidma. Dohromady to můžete hrát až ve 4 lidech. Zatím ta hra nemá žádný příběh, z toho, co jsem pochopil, tak vlastně váš jediný úkol je, že prostě vás vysadějou jako kosmonauta někde na nějaký planetě, na asteroidu, nebo i na nějaký měsíci. Podle toho, co si vyberete. A váš úkol je vlastně postavit základnu a přežívat. Vy vlastně musíte v té hře řešit úplně strašně šílený detaily, které jsem v žádný jiný hře ještě neviděl. Vy musíte třeba řešit kyslík, musíte řešit vlastně oxid uhličitý, který vydechává ta vaše postava. A tohle všechno se vám bude skladovat vlastně v tom obleku. Budete tam mít přímo lahvičky na kyslík, lahvičky na oxid uhličitý a normálně vám to bude všechno řešit ty plyny, který dýcháte i ty, který vydýcháváte, což je docela masakr, protože jsem to ještě v žádné hře vůbec neviděl, takovéhle věci. Je to fakt hodně hardcore, jakoby kravkící hra, kde vlastně musíte řešit úplně šílené detaily. Vy třeba tam budete pak něco vyrábět, vy tam vlastně můžete i kombinovat plyny, nejenom materiály, které budete těžit, ale můžete kombinovat i různé typy plynů. A vy třeba budete, já nevím, vyrábět něco, nebo budete mít vlastně nějakou základnu. V té základně budete mít prostě kyslík, dostanete tam kyslík do té místnosti a jak budete dejchat v té místnosti a budete si tam něco vyrábět, tak vlastně budete spotřebovat kyslík, vydechávat oxid uhličitý a ono se vám to bude míchat dohromady ty plyny, ta atmosféra a vy vlastně pak budete muset udělat zařízení, kterým ty plyny budete filtrovat. Vy pak vlastně musíte vyfiltrovat a řešit dokonce i kvalitu a čistotu těch plynů. Když třeba smícháte, hele, když se vám třeba do kyslíku, já nevím, dostane nějaký obyčejný hořlavý plyn, když se vám to podaří nějak smíchat, tak vám to pak může způsobit explozi a podobné věci. Strašně úplně šílený, jakoby detaily tam jsou řešený, který jsem v žádný jiný hře neviděl. Takže vy musíte prostě řešit úplně šílené věci. A Subnautiku mi to vlastně strašně ze začátku připomnělo v tom, že vy máte různý nástroje, kterýma budete těžit, vyrábět, svařovat a pájet a všechno možný. A ty nástroje vlastně potřebují svůj vlastní zdroj energie. Některé ty nástroje jsou na baterie, budete muset potom řešit nějak elektřinu. A některé ty nástroje jsou dokonce na plyn, takže vy musíte tam dát přímo bombu plynovou do toho nástroje. A musíte sledovat, jestli to vlastně má ten plyn, bude vám to tam postupně ubývat, jakmile s tím nástrojem budete třeba řezat nebo budete něco dělat. Což vlastně bylo i v Subnautice, tam jste vlastně měli taky nástroje a do každého nástroje jste museli měnit dokonce i ty energetické vlastně články. A dokonce i ten váš vlastně oblek, ten taky všechno potřebuje. Musíte do něj dávat ty plynové všechny bomby, musíte tam dávat filtry, musíte tam dávat baterie, i obyčejná svíkilna, kterou vlastně svíkíte, tak vám to bude žrát baterky. Můžete si tam pak, jak vidíte tady na fotce, stavět různý vozidla, nebo tam budou nějaký vozidla už hotový. Vlastně hlavní jakoby úkol té hry je, že vlastně stavíte základnu. Nemyslím si, že byste přímo stavili vozidla,
tam spíš nějaký vozidla už budou přímo hotový a vy s nima budete jenom jezdit. Ale ta základná je jakoby hlavní účel tady tyhle hry. Můžete ji stavět vlastně úplně kdekoliv, na kterémkoliv měsíci nebo na kterémkoliv asteroidu a nebo planetě, která tam vlastně je. A oni tam vlastně postupně další věci dokonce přidávají a dokonce to podporuje i modifikace od komunity, takže můžete si stáhnout třeba, věřím tomu, že lidi třeba udělají pak nějakou planetu a můžete být na té planetě. A z toho, co jsem pochopil, tak to kraftování vlastně a to těžení tam funguje taky tím způsobem, že vy můžete klidně vykěžit obrovskou část planety. Vy se můžete třeba provrtat někam strašně hluboko do toho asteroidu nebo do toho měsíce a budete tam vlastně těžit. Vy si teoreticky můžete postavit základnu vlastně i v podzemí. Vy můžete třeba vyvrtat obrovskou díru a postavit si základnu přímo v podzemí. Tak já jsem včera hodinku zkoušel jenom tutoriál. Já jsem si dal úplně první tutoriálovou misi a byl jsem z toho strašně nadšený. Hrozně se mi to líbilo. Nemohl jsem z toho vůbec usnout. Ještě jsem si hrál trošku s grafickým nastavením, něco jsem si tam upravil. Podíval jsem se, co všechno se tam dá nastavit. Ale jdeme to pustit. Já se zatím napiju. A dokonce to má lidi český titulky, je to vlastně přeložený zase od lidí, od komunity a přidaný oficiálně do hry. Občas tam bude nějaký nepřeložený text, protože oni neustále vycházejí updaty. Takže občas se vám něco objeví v angličtině, ale jinak je to přeložené do češtiny. Jinak hraju lidi ve 4Kčku. A mám to vlastně všechno úplně na maximum, co šlo. Já to budu muset trošku zkyšit. Mně přijde, že to hrozně dve. Doprčit. A to trošku stáhnu. Kolik si dám? 40? Já si dám 40. Lidi, a jsou tam pak vlastně ještě nějaký DLCčka. Vy si můžete koupit vlastně DLCčka, kde jsou jakoby jiné postavy, nebo jiné rasy. Můžete tím podpořit i vývojáře, kteří tu hru pořád ještě dělají a podporují to vlastně už asi 5 let. A ještě to furt není hotový. Já si myslím, že to bude strašně velká hra, až to vlastně bude hotový. Poslední update byl teďka vlastně v prosinci, což je před měsícem. A někdy další měsíc před tím vyšel další update. Co jsem se díval teďka dozadu, tak každý 3 měsíce dozadu, jakoby každý měsíc, během posledních 3 měsíců vydali nějaký update. Takže rozhodně ta hra pořád pokračuje a pořád tam jsou novinky. A chtěl jsem vlastně řešit ke DLCčka, vy si můžete třeba koupit nějakého robota, že místo člověka vlastně, kosmonauta, vlastně budete hrát třeba za robota. A ten pak nemusí řešit jídlo ani vodu, ale zase musíte řešit energii. On se bude hrozně rychle vybíjet, ten robot, protože funguje na elektřinu. Dokonce tam je i nějaká mimozemská rasa, že můžete hrát, myslím, že za nějaký mimozemský potvory, co vypadají prostě jak lidi, jenom to jsou mimozemšťani. A ti třeba zase nedechají kyslík, oni dechají nějaký toxický plyn nebo něco. Takže kdybyste hráli třeba na planetě s toxickým plynem, tak tam vlastně můžete úplně volně dechat ten plyn a nemusíte řešit kyslík. Podle toho vlastně jako postavu budete hrát za jakou tu rasu, podle toho pak musíte řešit ty plyny a různé věci k tomu, abyste přežili. Tak jdeme si dát. Normálně bychom si dali tady nový svět, že bychom si vybrali, kde vlastně budeme hrát. Vy tady vlastně máte potom měsíc. Měsíc, můžete hrát na Marsu. Můžete hrát na Evropě, což je myslím, že taky měsíc. Nějaký Mimas. Můžete hrát na Vulkánu, pás asteroidů, anebo na Venuši. Každá ta planeta má úplně jinou gravitaci. Je tam vlastně, to jsem zapomněl zmínit, že je tam hrozně důležitá ta gravitace. Vy podle toho, kde budete hrát a jaká bude gravitace, tak podle toho se budou chovat třeba i ty předměty. Vy když třeba vyhodíte nějaký nástroj z ruky a máte tam gravitaci jak na Zemi, tak vám to prostě spadne jak kámen.
A co jsem si všiml v tom tutoriálu, když třeba hrajete na měsíci a odhodíte věc, tak on vám chvilku letí a pak pomalinku padá. Je tam strašně ta gravitace i důležitá jakoby pro ten gameplay, protože vy pak ve výsledku, když třeba vlastně jakoby otlakujete místnost, máte tam prský vzduch v místnosti, najednou tam uděláte gíru a ono vám to začne ten kyslík úplně vypouštět ven, tak vám můžou klidně všechny ty věci vlastně, co máte v té místnosti, odletět do vesmíru. Na to bych si dával pozor, jestli někde budete mít třeba odloženy nějaký předměty, nějaký místnosti, uděláte tam pak díru, nebo vám tam něco bouchne a všechny vlastně nástroje vám vyletí do vesmíru. Pokud tam teda nebude nějaká fakt asi silnější gravitace. Ale na měsíci je 17% gravitace Země. Na Marsu je 38, tady je 13, tady je 10, tady 56, to je nějaká ohnivá planeta vulkanická. Tady je 0%, takže asi žádná gravitace. Venuše, ta má 91%, tak to jste skoro jak na Zemi. Dokonce na různých planetách nebo měsících máte různé jakoby dosvit toho slunce, že pak nebudete moc využívat solární energii. Tady třeba vidím, že máte 18% solární energie Země. Tady na tomhle měsíci. Takže tam asi nebude moc svítit slunce. Na měsíci je 100% solární energie. Takže postavíte solární panely a jste za vodou. Lidi, dáme si tutoriál. Já bych vám vlastně chtěl ukázat, jak funguje ten tutoriál. Já jsem ho včera zkoušel a on byl úplně skvělej. Já jsem z toho měl hroznou radost, mi se to strašně líbilo. Já jsem ten tutoriál hrál snad asi hodinu, i když jsem to mohl mít třeba za 20 minut hotový. Já jsem si tam všechno prohlížel, všechno jsem zkoušel. Hrozně se mi to líbilo, jak to tam funguje s těma nástrojema. Hrál jsem si tam s tím oblekem, pořád jsem si sundával a nasazoval helmu. A zkoušel jsem, jak to funguje s tím kyslíkem vlastně. A on je legit ten tutoriál i docela vtipnej. Ono je to docela vtipný. Oni vás tam třeba pochválí za to, že máte dvě ruce a můžete pracovat s dvěma rukama. Že nejste mimozemšťan, co má čtyři. Lidi, jdeme se zkusit tutoriál. Jsou tady vlastně různé typy tutoriálu a některé dokonce nejsou hotovy. Tady ty dva poslední, výzkum a raketová technika, to ještě vlastně není hotový. Oni ty tutoriály postupně přidávají podle toho, jak vlastně vydávají ty updaty. Ale základní dovednosti, to je to, co jsem zkoušel včera. Pak tam máte konstrukce, těžba, výroba, přechodové komory, tavení slikin, hydroponie, hydratace, jídlo, míchání plynu a logika. Lidi, jdeme zkusit ten první tutoriál. Já doufám, že se dneska dostanu aspoň do třetího. Dneska vlastně bych chtěl jenom vyzkoušet ty tutoriály, protože já se potřebuju naučit, jak se ta hra ovládá. Ale říkal jsem si vlastně lidi, že bych ani nechtěl si úplně vyloženě vyspoilerovat všechno. Tak nevím vlastně, jestli chci zkoušet všechny tutoriály. Jestli chci jako vyspoilerovat úplně veškerou tu výrobu. Uvidíme. Já vím, určitě lidi, ona ta hra je fakt hodně složitá. Tam je strašně moc věcí, co musíte řešit. Zapomenete třeba, já nevím, zmáčknout tlačítko, aby se vám zavřela helma, vyjdete ven do vesmíru a udusíte se. A tam třeba není ani skoro nic, co by vás nějak upozornilo. Vy musíte všechno řešit sami. Tak jdeme to zkusit. Jdeme zkusit první tutoriál. Základní dovednosti. Než vás nasadíme do sluneční soustavy, otestujeme vaše základní dovednosti. Jdeme to zkusit. Praktický výcvik. Fáze 1. Vítejte na měsíční výcvikové základně, kadete. Oda schválila vaši žádost, takže pojďme zvýšit vaše šance na přežití při nasazení v sluneční soustavě. Vstupte do výcvikové základny přes přechodovou komoru před vámi. Tak já jsem byl hrozně už z začátku nešený z toho, jak to vypadá. Koukejte, tady nějaká raketa. Přilekli jsme raketou. Jinak tohle je fakt jenom tutoriál. Tady toho nic moc dělat nebudete. Ale je to taková docela zajímavá ukázka toho, jak vlastně ta vaše základna může fungovat. Koukejte na tu gravitaci. Dokonce máte vlastní tělo. A když skočím. Ale tamhle vidím i svůj screen.
lidi, a má to strašně dobrý zvuk. Já slyším takový zvláštní dunění v tom skafandru, v těch sluchátkách. Hrozně doporučím hrát to fakt s dobrýma sluchátkama. Já slyším i jak dejchá ta postava. To je hodně hustý. Já jsem to včera lidi zkoušel bez sluchátek. Já jsem to měl zapnutý jenom na reproduktorech. Večer, asi kolem půlnoci jsem to testoval. Ty zvuky jsou docela dobrý. Jinak můžete vidět, že mám plných 60 fps. Žereme to asi 12 GB RAMky. Teďka jsme vlastně na měsíci. Tamhle to bude asi země. Konečně můžu říct, že jsem byl na měsíci. To je hrozně hustý, jak skáčem. Mně přijde hrozně hustý ty zvuky. Ale tak jdem. A kdybyste lidi viděli vlastně, jak mám takové jakoby takový čárky na obrazovce, tak to je vlastně sklo toho skafandru. Vy si ho pak můžete i sundat. To vlastně dělá efekt toho skla, že máte na sobě normálně skafandr nasazený. Co je tady tohle? Jo, tady se dá něco nastavit. Ale to řešit nebudeme v tutoriálu. Takže jdeme nahoru, jdeme se podívat na základnu. Tady někdo postavil základnu do tutoriálu. Pracovat a stavět v nebezpečných podmínkách daleko od domova nuký stationéra, zvládat mnoho speciálních dovedností. Také potřebu mačkat tlačítka. Prostup do základny zkysněte synchronizovat do interiéru. Tady vlastně máte takový přechodový komory a vy budete muset po každé ty přechodové komory stavět. Vy vlastně nemůžete mít základnu bez přechodové komory, protože vy potřebujete, aby se vám tam odsál nebo vysál nebo nasál ten vzduch. Teda minimálně pokud tam vlastně vzduch máte. Teoreticky, když tam nebudete mít kyslík, tak vlastně přechodová komora být nemusí. Vy musíte mít jenom, když chcete mít jinou atmosféru, ty základně. Musíte postavit přechodovou komoru. Jdeme se podívat. Natlakování. Tady vám to pak ukazuje tlak. Na druhé straně se zavřou dveře. A ona se vám natlakuje místnost. Předtím, než se původní příručka stationéru zhroutila do singularity, vytvořila centrální protokol stationers. Kareky mají dvě ruce, ale měly by najednou dělat pouze jednu věc. Ten tutoriál mě lidi přijde hrozně vtipnej. Ono vám to z začátku ukáže, co vlastně máte dělat v tom tutoriálu. Já si mám tady vzít věci z bedínky. Máme dvě ruce. Jedna ruka, druhá ruka a vy mezi něma vlastně překlikáváte. Tady si vezmu nástroj. Máme nástroj. Do druhé ruky máme kleštičky třeba. Máme kleštičky. Kleštičky a svářečku. Mohl jste být žonglér, ale přihlásil jste se jako stationér. Takže místo toho budete žonglovat s nářadím. Mnoho z nich musí být nejprve aktivováno. Tlačítkem myši. Tohle je vlastně svářečka. Zajímavostí je, že vy když tu svářečku nevypnete, tak ona vám bude pořád běžet a ona vám bude žrát palivo. Ona má takový palivový článek a vy když ji zapomenete vypnout, tak pak zjistíte, že nemáte palivo do svářečky. Vaše ruce zatím fungují a to je dobře, protože je budete potřebovat. Vyzkoušejte si tedy upuštění nebo hození. Kvéčkem upustím a podržením kvéčka je hodím. Koukejte, jak to lítá v té nízké gravitaci. A když to takhle to můžu vlastně pustit. Takhle to pustíme. Vypni tu svářečku. Má to pěkný zvuky, tyjo. Můžu ji odhodit, i když je zapnutá. Ale ona fakt jede i zapnutá. Někdy budete muset předměty odkládat opatrněji, protože jsou majetkem Oda. Zkuste to pomocí té a zkontrolujte, zda klouby obleku fungují hladce. Koukejte, má ta svářečka furt jede, když ji nevypnete. A tady je vlastně takový palivový článek. Koukejte.
Já ten článek můžu klidně tady položit takhle. To je vlastně kanister na plyn. Palivový článek. Já ho tam můžu znova dát zpátky. Tam je tam zpátky. Vezmem si to. Já to zkusím zahodit. Lul. To je hezky ta svářečka. Docela se mi to líbí, já jsem si s kým včera tady hrál, já jsem si včera hrozně hrál s tou gravitací. Mě se hrozně líbí, jak tady levituju, tyjo, skoro, trošku. A víte, co je zajímavé v tom tutoriálu, že oni vám tady jsou udělané nějaké vedlejší místnosti, které jsou jakoby skryté. Tamhle třeba vidíte nějakou místnost. A já jsem to vlastně zkoušel tady rozřezávat, já jsem to tutoriálu tady zkoušel rozřezat nějaký ty moduly, a ono to normálně šlo. Vy můžete v tom tutoriálu i trošku podvádět do jisté míry, pokud se to naučíte ovládat tu hru. Vy třeba tady můžete rozřezat to sklo a tím sklem potom, vlastně tady to možná nejde, tady to možná nepůjde, protože tamhle jsou další nástroje. Vy tady nemáte totiž všechno. Tady máte baterii a tady máte nějaký železný rámy. Já vím, že v té druhé místnosti, tam vlastně máte taky nějakou místnost zavřenou, do které se nemůžete dostat. A vy můžete podvádět, můžete tam rozřezat to sklo a můžete se jít podívat vlastně v rámci toho tutoriálu i do té druhé zavřené místnosti. Tak by mě zajímalo, co je třeba tamhle. Tam jsou nějaký dveře zavřený. To bychom mohli zkusit rozřezat, jestli se tam dostaneme. Hrozně se mi líbí ta snížená gravitace. Jak to lítá prostě, ty nástroje tady. Vem to. S kleškyčkama dělat zatím nic nemůžeme. Hele, vezmem tohle. Nebo nevezmem. Počkej, musíme udělat, co to po mně chce. Umístěte svářečku na stůl pomocí přesného umístění. Nevem to. Tohle není svářečka. Takže téčkem já můžu vlastně umístit svářečku na stůl. Tak. Nemůžeme vás naučit všechno, ale můžeme zajistit vaše minimální znalosti. Přežití ve sluneční soustavě je na vás. Pro přístup k inventáři podržte levý alt a pak klikněte na jeho panel. A ještě jednu věc, lidi, bych chtěl říct. Osobně si myslím, že to je jedna z mála her, která možná nevyjde nikdy na konzole, protože ovládáte strašně moc tlačítek. Já fakt ovládám tady tak 10 až 15 různých tlačítek na klávesnici, možná i víc. Co všechno jsem tady za tu dobu vlastně za ten tutoriál pomačkal. Nejsem si jistý, jestli by tohle šlo udělat vlastně na ovladač. To je strašně moc tlačítek. A pokud by to šlo, tak si myslím, že by to bylo docela složitý pro ty vývojáře. Museli by některé věci možná nějak upravit, abyste to ovládali nějak jednodušejc. Vůbec nevím. Každopádně ta hra je v předběžném přístupu, takže dokud nebude hotová úplně naplno, tak si myslím, že na konzole nevyjde. A vzhledem k tomu, že je to v předběžném přístupu už 5 let, tak vůbec nemám představu, jak dlouho to ještě může trvat. Vem si tu svářečku. To je moje svářečka. Otevřete pásek na nářadí. Pásek se otevírá šestkou. Jako stationér nikdy není jen jedna cesta k dosažení cíle. Jak vyřešíte problém? Je jen na vás. To platí i pro váš oblek. Zkuste otevřít inventář pomocí číselných kláves. Já vlastně otevírám inventář klávesama. Tady mám třeba helmu. Tady mám oblek. Tady mám inventář. Vědět, kde něco je a jak rychle to získat, je rozhodující. Zpráva zásob zachraňuje životy. Začněte přetažením předmětu z inventáře do ruky. Jo, já si můžu takhle vlastně přenášet věci. Tady je třeba světlice. Vezmu si světlici do ruky. Jo, ono chce, abych si to vzal ten pásek. Přetáhněte hornický pásek do levé ruky. Aha, do levé, ne do pravé. Takhle. Vem to. Upustte nebo hoďte hornický opasek. Tamhle ho máme. Jako stationér budete hodně zvedat věci. Ve sluneční soustavě je nepořádek. Tak to prostě je. Zkuste přitáhnout předměty z okolí přímo do inventáře. Vy vlastně můžete cokoliv z mapy, ze světa, vlastně vzít myší takhle a můžete to přitáhnout do inventáře.
dokud Asura Biomedia nevyšlehký čtyřrokého stationera, jste uvíznutý oběma rukama. Existuje ale rychlý způsob, jak do nich přesunout předměty. Pomocí kolečka myši vyberte předmět v otevřeném okně uživatelského rozhraní a stiskněte F a ho přesuňte. Jo, já vlastně můžu kolečkem myši takhle překlikávat mezi věcma v tom bakiušku a když zmáčknu F-ko, tak si to vlastně dám do toho. Počká, tak jsem si vytáhl plyn do toho, do jetpacku. Můžu si to takhle dávat do ruky z inventáře. Nebo světlice. Támhle to na boku vlastně, to je váš inventář. A já to můžu jedním tlačítkem zrušit. Jinak vám můžu lidi ukázat, jak vlastně tady... Můžu vám ukázat, jak tady funguje vlastně ta helma. Kde je ta helma? Na jedničce. Já si tady odemknu přilbu. A takhle si vlastně sundám to sklo. Můžete vidět, že mám na hlavě přilbu. Já mám přilbu nasazenou. Já tady takhle si můžu tu sklu zavřít. Zavřít, otevřít. Určitě bych neotevíral tu přilbu normálně ve vesmíru, než se udusíte. Tady naštěstí je teďka kyslík. A vy si pak můžete zamknout, aby se vám třeba neodevřela omylem nebo něco. Necháme ji dole, protože v té další místnosti nebude kyslík, já ji zamknu. Tady máte třeba i světlo potom. Můžete zapínat, vypínat světlo. A tady potom v obleku máte i baterii. Já jsem teďka vytáhl vlastně baterii. A když tu baterii dám zpátky, tak se mi zase rozsvítí. A on ten oblek sám o sobě potřebuje nějaký zdroj energie. A tady vlastně mám vzduchovou nádrž. A když ji vytáhnu, tak bych se měl udusit. Ale v tom tutoriálu to možná nefunguje. Teďka jsem vlastně vytáhl bombu s kyslíkem. Jedám zpátky. A tady je potom bomba druhá, do kterého se dává nějaký odpad, jestli jsem to pochopil dobře. A tady pak máte různé filtry. Filtry, které vlastně filtrují kyslík. Nebo oxid uhličitý. Jo, to filtruje oxid uhličitý, OK. Z nějakého důvodu jsem si všiml, že tady máme tři filtry. A vy to můžete i vypnout dokonce, ten vzduch tady. A když to vypnu, tak ten oblek mi nebude vlastně dávat, nebude vypouštět z té bomby ten kyslík. A já bych si pak mohl otevřít přilbu a můžu dechat v místnosti. Já to zavřu a zapneme zase ten vzduch. Dobrý. Co máme u Gratika? Aktivujte silniční světlici pomocí akce. Aha. Kde je ta světlice? Tady. Asi dám do ruky. Aktivuj to. Dobrý, máme aktivovanou světlici. Vybavení stationéru je navrženo pro trvanlivost a snadnou výrobu. Nekrásný vzhled. Mnoho z nich, stejně jako elektrické nářadí, obsahují baterie nebo kanistry na plyn. Upusťte světlici z pravé ruky. Kde ji mám? Jo, tady. Počkej. Já chci zahodit. Zahodí. Světlice. Ok. Dohodíme ji daleko. To bychom měli dohodit daleko v té nízké gravitaci. Ale v té nízké gravitaci vlastně bychom měli být schopni zahazovat věci hrozně daleko. Jak Superman trošku, ne? Podle toho, jak to hodím asi. Upustíte světlici z pravé ruky, počkat. Aha, pravá ruka je ta druhá. Počkat, tak já si tu musím přehodit věci. Je to do pravý. Upust to. Tak, otevřete hornický opasek. Mám otevřený, co chcete ještě? Interagujte s inventářem. Co to po mně chce teďka? Já když si teda, já si můžu dát vlastně i normálně do bakiušku, takhle. Tu světlici a můžu svítit. Nebo můžu takhle vyhazovat vlastně předměty všechny, nářadí.
Tak nechápu, co to po mně chce. Otevřete hornický opasek. Jak to myslíš? Však ho mám otevřený. Vždyť ho mám otevřený. Tak nechápu, co to po mně chce. Levej alt povolí kurzor myši. Left alt táhnout interaguj s inventářem. Co to po mně chce teďka? Ono to chce, abych ten opasek upustil zase, nebo co? Teďka jsem se zase kliky. Já nevím, co to po mně chce, ten tutoriál. Otevřete hornický opasek. Jak ho mám otevřít? Počkej, dej si ho do ruky třeba. Já nechápu, co to po mně chce teďka. Do prčic. Takhle jsem se tady nezasek, před kým teda. Já jsem teďka nepochopil, co po mně chce ten tutoriál tady. Jinak já bych si mohl ale vzít tady ty věci ještě, tady baterie, tady jsou nějaký pláty. Já si je vezmu. Pokud tady máte vlastně bedínky. Budete si pak stavit bedínky, na kterých můžete skládat věci. A vy vlastně, když nebudete mít něco v bedínce, a třeba vyřežete díru, a budete tady mít vzduch, tak všechny ty věci z té místnosti vám to úplně vytáhne ven, si myslím. Já jsem to teda ještě neviděl, ale myslím si, že to takhle funguje. Tady je nějaká poháněná lavička, nechápu, k čemu to je. A spousta věcí pak zjistíte, že má různý tlačítka. Že můžete přepínat, zapínat. Já tak nechápu doprčit, co po mně se ten tutoriál. Au. Tady jsou taky nějaký tlačítka. Ale to je zatím zablokovaný. Otevřete hornický opasek. Já nechápu, jak to myslí, otevřete opasek. Vy ho mám otevřený. Jo, ono to chce, abych to otevřel takhle. Ne? No, ono to chce, abych to otevřel tlačítkem myši. Tady nic není. Mě to nic nedělá. Tady vlastně máte opasek dole, na nářadí, tam dáváte nářadí do toho opasku. WTF, co jsem to udělal teďka? Jo, základní jetpack. Hornický opasek, tady je to, aha. Počkat, asi už vím. Počkej. Já otevřu, když kliknu na ten opasek, co mám v inventáři, tak on má ještě svůj vlastní inventář. Aha, už to chápu. Ten opasek má ještě druhý inventář. To je něco jak takový bakiužek. Bakiužek v inventáři. A tady máme potom nějaký vrták. A ten vrták má, myslím, uka. Ten vrták, myslím, taky jede na to, na baterii, ne? Jak mi to dosvítilo, ta světlice? Tak mám otevřený ten opasek. Co to po mně ještě chce? Jo, ono to nemá baterii. Ten vrták tady. Tam můžu dát baterii pak. Takhle. A teďka bych ho mohl pustit ten vrták. A tohle je vlastně vrták, kterým budete těžit potom. Budete tím vrtat materiály. Teďka jsem si lidi všiml, že všechny ty věci některé se dají ještě rozklikávat. Kanistr na plyn, dusík, otevřít, já ho můžu otevřít. To vypadá, že můžu ten plyn vyloženě vypustit tady do té místnosti. To je zajímavý. Takže já když tady tak vypustím tady ten kanistr s plynem a vyprázdním ho, tak budu mít tady v místnosti dusík i s kyslíkem. OK. To jsem si lidi nevšiml. Když jsem ten tutoriál hrál včera. Tady se dá některé ty věci ještě rozklikávat. Já tak nevím, co to po mně chce do prčic. Otevřete hornický opasek, vždyť ho mám sakra otevřený.
Ty ho mám otevřený, já mám pocit, že jsem mi bugnul ten tutoriál. Tady pak vlastně máte nápovědy. Proč se mi to buglo ten tutoriál? Left A, táhnout, interaguje s inventářem. Tak mám to pustit znova? Mně se to nějak jině zastavilo. Já otevřu opasek, mě to nic nedělá. A nevím, co to po mně chce teďka. Tak mám to zkusit znova do prčic. Mně se bugnul ten tutoriál. Já můžu jít ještě ven? Já myslel, že mi to nepustí, ty vole. Ono mi to pouští ven. Já myslel, že mi to nepustí. Hrozně se mi líbilo ty zvuky. Jak doteká hrozně slabě slyšet ty zvuky. V tom vesmíru. Ale zkusíme něco vyhodit ve vesmíru. Jak daleko to poletí. Kam to letí, ty vole? Shit. What the fuck? Ono mi to vylekilo až ze základny. Já si pustím jetpack, protože už vím jak na to. Koukejte, kam mi to lekilo až, ty vole. Zkusíme to ještě jednou, jak daleko to poletí. Bez té gravitace to lítá fakt strašně daleko. Sorry, lidi, já si tady hraju trošku. Já mám vlastně jetpack, který můžu ovládat a on ten jetpack má svoje vlastní palivo. Svoji vlastní bombu na palivo tady. Koukajte, to je vlastně tady tahle. A když ji vytáhnu, tak nemůžu lítat jetpackem. Jsem teďka vytáhl tady dusík. Kanister na plyn dusík. To vypadá, že to jede na dusík, ten jetpack. Dám ho zpátky. A můžu zase letět. A víte, co je zajímavé v tom tutoriálu? Vy si tady můžete fakt strašně hrát. Už v tom tutoriálu. Já jsem tady třeba našel spray, koukejte. Tady jsem třeba našel nějaký spray černý. Barva ve spray černá. Asi to vezmu. Je tam 14% barvy. To vypadá, že páni stavitelé tady tutoriálu, když to tady nakýrali na černo, tak tady nechali ještě spreje. Hele, a tady je druhý schovaný. Jsem ho našel tady. Tady je schovaný druhý spray. Já jsem to tady našel včera, když jsem hrál o půlnoci. Jde to vzít? Tenhle nejde vzít? Možná se k tomu nedokážu postavit. Tady. Červená barva ve spreji. Ale zkusím, jestli můžeme něco nabarvit. Jde to? Hele jo, můžete takhle obarvovat vlastně. A to můžu v tom tutoriálu tady nabarvit na červenou, lul. To vypadá cool. Takhle vlastně budete sprayem a barvit potom. Můžete pak obarvit si celou základnu. I ty pilíře jdou obarvit tady. Nice. Hustý. Já budu mít červenou základnu, lidi. Doufám, že se těšíte, až budu mít červenou základnu. A co tady ta značka? Jde to nabarvit? Jde to obarvit? A tady jsou pak různý materiály, které budete vrtat. Zkusíme to vyvrtat, jestli to půjde. A Onyx jsem vykežil, vem to. Počkat, jo, to musím takhle asi, ne? 8 kusů Onyxe jsem tady vykežil. Lidi, tenhle tutoriál ani není určený na to. Na kežbu. Tady je železo, vrtej. Železo, vem to. Mě to někdy nejde sebrat teda, ale. Vem to. Máme 3 kousky železa. Nice. To je docela hezky, jak jsem to nabarvil. Podívám se, co tady ještě je. Zapneme jetpack. Hele, malá nádrž. Co je tohle? To je asi nádrž na kyslík, ne? To jsou nějaký nádrže tohle. Pardon, lidi, já tady dělám blbosky. Tady pak vlastně můžete vidět takový aukíčko. Nech to, vem to. Tady tímhle aukíčkem pak můžete jezdit. Tady se vlastně dávají baterie, jsem si všiml. Tady máte nějaký panel. Na 3 baterie různý. Tamhle do toho strkáte baterie. A tady pak můžete přidat nějaký náklad normálně na to vozidlo. To jsem zvědavý, až budeme jezdit s vozidlem. Doprčí, vypni ten vrták.
tady nechávám puštěný. My to tady oblekíme teďka. Hele, jdeme zpátky. Já teda bohužel nevím, co to po mě teďka ten tutoriál chce. Co je to tamhle? Tamhle mi přijde, že něco kulatý. Co to je? To je lepící páska. Lepící páska? Co to tady dělá, ty vole? Počkej, dej si to do inventáře, neskákej. Našel jsem lepící pásku. To vypadá, že páni stavitelé tutoriálu tady nechali nějaké věci rozházený. A nebo možná budete nacházet? Po nějakých jiných kosmonautech věci? Můžu to vzít? Proč mi to někdy nejde vzít? Teďka, lepící páska. Já jsem tady našel lepící pásky, cool. Ale já tak nevím vlastně, jestli vy náhodou nebudete moc po jiných kosmonautech nacházet různé věci a stavby. Možná když přistanete na měsíci, tak něco najdete. Hele, tady něco je. Ocelové plechy, ty vole. Našel jsem plechy, nice. Možná budete moc nacházet věci po nějakých jiných lidech tady. A až by vám vlastně lidi došlo to palivo, ten dusík do toho jetpacku, tak už nemůžete lítat, musíte si vyrobit nový. Ale jdeme zkusit jít zpátky. A tak lidi nevím, jestli mám restartovat tutoriál, protože po mně to chce otevřít hornický opasek. A já se tam prostě nemůžu dostat vůbec. Tady můžete vidět třeba, jak tady proudí ten vzduch teďka. Jak se sem napustil ten vzduch. To dělá takový ty čárky. Ale zkusíme se dostat tamhle, moment, kde mám ty další nářadí. Počkej. Jde to rozebrat tady? Počkej, jde pryč ten spray. Mě by zajímalo, jestli se dá tohle rozebrat, nejde. Potřebujete páčidlo, abyste to tady rozebrali. V tom tutoriálu. Lidi, tak já nevím. Dá se ten tutoriál nějak přeskočit? Co to po mně chce? Tohle jsem přece viděl. Jo, ono to chce prostě, abych jenom otevřel. Ono to chce jenom, abych otevřel ten opasek. Vždyť já to dělám. Vždyť ten opasek furt otevírám, jak debil. Mám tam nejedno nářadí. Já ho otevírám, ten quest se nechce posunout. Já fakt lidi otevírám ten opasek, ono to nejde. Ono to nejde prostě, já ho mám otevřený ten opasek. Táhnout, interagovat s inventářem. Co to po mně chce? Tohle tam nejde dát. Tohle nedá do opasku, jo takhle, opasek jenom na nářadí. A tamhle je opasek na materiály, druhý. Já nevím, proč se mi to nechce posunout ten tutoriál. Minule mi to šlo, pardon lidi. Mně se to tady možná nějak buglo, anebo já to nechápu. Jdem to zkusit od začátku. Já nevím, co s tím mám dělat teďka. Mně se ten tutoriál nechce posunout do další fáze. Zkusíme to od znova, pardon. Ne, počkej, tohle ne. Zkusíme to ještě jednou, já nevím, proč to nejde. Po mně to chce otevřít opasek, já jsem ho otevíral, to nic nedělá. A to tady přeskočím rychle. Rychle to projdeme. Proč mi to ukazuje chybu s oblekem? Jo, dobrý, už se mi to pustilo. Ono chvilku trvá, než se asi spustí ten oblek. Pak jdeme, pusťte mě tam. Pardon lidi, já nevím proč to nešlo. Já jsem dostal za úkol otevřít opasek, já jsem ho otevřel a nic. Nic se nedělo vůbec. Já si vezmu znova to nářadí tady. Dobře, máme dvě ruce. Jo, co to chce teďka, zapnout svářečku. Vypněte svářečku. Dobrý, odhodit. Odhodit předmět.
Upočte nebo odhodit. Umístěte svářečku na stůl. Vem to. Dáme ji na stůl. Takhle. Dobře. Otevřete opasek. Opasek. Otevřu opasek. Tak to chce co? Otevřete ho pomocí číselný kláves, otevíráte ty baťůžek třeba. Otevřete baťoch. Tak to chce co? Dát si opasek do levé ruky. Přetáhněte opasek do levé ruky. Levá ruka. Mám. Opustíte nebo hoďte opasek. Odhazuju. Tak ho vemte a jdete si ho zpátky do inventáře. Přetáhněte opasek ze země do batohu. Máme. Tak to chce, aby zapl světlici, ne? Přesněte světlici z batohu do levé ruky. Světlice. Aktivujte světlici. Máme. Tak to chce, abych ji zahodil. Upustíte světlici z pravé ruky. Kde je ta světlice? Počkat, já ji nemám v pravé ruce, tohle jde pryč. Kde je ta světlice? Jo, ona je tady. Jo, už ji máme upuštěnou, dobře. Otevřete hornický opasek. Otevřu opasek. Tak to jde, no tak to šlo, ono to bylo nějak bugnutý. Všechno něco stojí a daleko od domova musíte svoje zdroje pečlivě opatrovat. V mnoha zařízení lze zdroje, jako jsou baterie a palivo, vyjmout a doplnit. Vložte baterii z bedny do těžebního vrtáku. Počkat, kde je ta bedna? Tady. Takhle. Říkají tomu vesmír, ale nenechte se zmást, prostoru nikdy není dost. Na štěstí lze mnoho předmětů spojit do stohu. Spojte dva stohy železných rámů v bedně. Já je vlastně takhle spojím dohromady. Chcete-li zavřít okna inventáře, klikněte na X nebo skisknutím lomítka. Zavřete všechna okna, to vím. Hodnotící komise ODA je spokojená, že nejste pro sebe bezprostřední hrozbou. Dobrá práce, kadete. Přesuňte se do další oblasti výcvikové základny pro část 2 přezkoumání základů výstavby. Ale já si vezmu všechny ty věci. Počkej, dáme si ty věci tady. Si vezmu i ty rámy tady. Zavřeme bedínku, budeme slušně vychovaní. Nenechal jsem tady nic. Dobrý, nenechal. Dobrý, tohle dáme tady. Tak na to vidím. Takže jdem do další místnosti tamhle. Natlakoval prosím. Co to udělá s tou světlicí, když se tam vypustí vzduch teďka? Nebo tam ještě bude vzduch? Mně se zdá, že tam se vypouští vzduch, ne? Ona zhasne možná, ta světlice. V této fázi výcviku si buď osvojíte základní stavební dovednosti, nebo vám dojde vzduch. Konstrukční plocha je příliš vysoko na to, abyste dosáhli, takže si vyzkoušíte jetpack. Tohle bylo lidi zajímavý. Já jsem tady asi půl hodiny lítal, než jsem přišel na to, jak vlastně zastavět ty bedinky. Tamhle vlastně můžete dole vidět mýho kosmonauta v rohu. A různý staty, třeba jídlo, vodu, jaká je teplota, kolik je teplota teďka? 20 stupňů. Vy dokonce musíte řešit to, abyste neumrzli. Ale já si tady vezmu to nářadí, další. Tamhle další svářečka. Počkat, já si tady vezmu všechny ty věci. Počkej, neskákej. Ale tady si vezmu ty pláty, další. Tady je jaderná baterie, to je nějaká lepší baterie. Tady je kanister na dusík. Ten je vlastně do jetpacku. Tady jsou další pláty. To už neunesu, koukám. A druhá svářečka. Ale druhou svářečku nepotřebujem. Tady legitika jsou vlastně díry nahoře, jak můžete vidět. A vaším úkolem vlastně v tom tutoriálu je, abyste ty díry zastavili. Protože vy, když je nezastavíte, tak vám dojde kyslík. Já mám vlastně, počkat, kde to mám? Ale no tak. Jednoduchá stavba, snadné natlakování. To železné rámy jsou základem jakékoliv konstrukce. Vezměte si rámy a pravým tlačítkem přejděte do režimu stavby. Poté levým tlačítkem je umístěte. Teďka máte vlastně tady postavit rámy. Lidi, já jsem vám chtěl jen ukázat. Tady vlastně máte bombu na ten kyslík.
Já bych se udusil, když prostě to vytáhnu. Jo, já se udusím teďka, když to nechám moc dlouho vypuštěný. Ale nevím, že by mi to ukazovalo životy. Jde to zpátky. My tady máme asi 5 tisíc kilopaskalů kyslíku. Když nám to dojde, tak se vlastně udusíte. A vy musíte v tom tutoriálu to tady zastavět, abyste v té místnosti natlakovali vzduch. Ale tak já to zkusím. A hele, já bych chtěl zkusit ještě něco. Pustí mi to zpátky. Já se chci podívat tam do té místnosti zvláštní. Pusťte mě. Já to tady zkusím rozbít. Zkusíme se podívat, co je to tam vedle v té místnosti. Koukejte, jak se to natlakovalo. Jak ten vzduch, co jsem proudí, tu světlici jsem normálně odhodil. A to tady rozeberu, kde to? Dobrý. Proč je tady tolik? Aha! Jo, počkat. Pusto. Jo, už to chápu možná. Ne, tady by měl být normálně vzduch. Ale já jsem tam udělal díru. Já jsem rozbil to okno vlastně. A on jak tady proudí ten vzduch, tak ono vás to někdy táhne. Plastové panely jsem tady vytáhl. Jde se podívat, co tam je. Dá se to otevřít. Tam něco je, hele. Tam je něco v té místnosti. Ale ono mi to tam asi nepustí. Tam vypadá, že tam je něco, nějaká budova, nebo co to je, nějaká stavba. A nějaký kabely tam jsou. Ty jsi myslel, že to subnautika? Utíkej do školy Infinity, by se učit. Tak tady asi nic nevyřešíme. Já jsem se chtěl podívat, co tam je s jakýma dveřma. A ono to nejde. Jdeme zpátky. Ono mi to tam nepustí za ty dveře. Já bych to musel asi rozmontovat. Možná celý, nevím. Tak je tady vlastně díra nahoře. Vy to můžete normálně takhle proletět. A když to tady nezaděláte, tak se prostě udusíte po nějaký době. Hrozně se mi líbí, jak můžu... Jak hrozně lítám, ty vole, já jsem chtěl jenom trošku vyskočit. Že tady přeskočím gíru a já letím úplně strašně daleko, ne? Ta nízká gravitace je psycho. Já úplně lítám tady. Já se rozběhnu a já letím strašně daleko. Doprčit. Pojďme to zastavit, zkusíme to zastavit dolů. Tak jdeme to zkusit zastavit. Hele, já budu potřebovat svářečku. Dej si svářečku do jedné ruky. Tohle tady nech. Skleněný okno jsem vytáhl. Skleněná tabule. To je z toho, jak jsem tam rozebral to sklo. A já budu potřebovat pláty. Takže jdeme zkusit to tady postavit. Zapni to. Proč mi to nejde teďka? Já tady potřebuji postavit ty pláty do prčic. Možná počkat, já to mám možná v obráceně. Teďka by to mohlo jít, ne? Jo, ono to vyžaduje železné plechy. Počkat. Tohle jsou rámy, aha. Plechy jsou tohle. Jde to? Proč mi to nejde? Já to potřebuji zastavit tady do prčic. Mně to předtím šlo, když jsem to zkoušel včera. Já nevím, jestli dělám něco blbě. Doprčit, můžeme to udělat z vršku? Počkat, když to uděláš z vršku, tak se nedostaneš zase zpátky dolů. Budeš tady zavřený.
Ale tady tohle by mělo jít zastavit. Tady myslím, že tohle. Potřebujete na to ty plechy. Tohle zaděláme těma plechama. Proč to nejde? Jak to mám puštěný? Takhle. Dobře, železnej rám. Dobře, tohle jsem zastavil. Tohle jsem zastavil teďka. Ten jeden blok. A já potřebuji ještě zagrát ty dva bloky. Vy musíte najít myši asi na to správné místo. Trošku nechápu. Nechápu kam. Já musím buď na tu hranu najet. Jo, počkat, já tam mám ty plechy dát rovnou. Já to nemusím svařovat. Jo, takhle, já ho tam musím umístit. Tam musím umístit ten rám. Já ho nemám svařovat, dobrý. Máme tam ty rámy. Většina konstrukcí stationéru má několik fází. Dokončíte rámy a provedete jejich vzduchotěsné svaření. Pomocí železných plechů, jo, takhle. Vy tam musíte manuálně dát ty rámy železný a pak to svaříte těma plechama. V aktivní ruce budete potřebovat svářičku v druhé železné plechy. Takhle to bylo. Železný plech. Svářečka. Můžeš stavět? Proč to zase nestavit? Takhle, počkej, teďka. Mám jeden, druhý. Máme druhý. Máme to. A ještě tady to potřebujeme. Infinity! Prosím tě, běž něco dělat, běž se učit do školy. Já teďka si tady zkouším tutoriál na novou hru. Neptej se, o čem to je. Když to nevíš, tak to nesleduj. Je to o tom, že stavíš ve vesmíru základnu. Hele, máme to postavený, dokončíte železné plechy, svářečka, aktivní ruka. Mně přijde, že mi tady něco chybí, ty vole. Jo, počkat, já nemám plechy? Mně to píše, že mi chybí plechy? Mně ještě chybí plechy. Jak to? To je, počkat, to je divný. Nemám tady ještě plechy někde? Nedává se mi ještě někde plechy? Počkat, oni tam byly nějaký plechy venku, že jo? Já jsem přece předtím našel plechy venku, do prčic. Ono to chce, aby šel ven do vesmíru a vytáhl ty další plechy, co tam byly. Oh my god. Ono mi to nechce pustit, teďka sled do prčic. Já jsem tam totiž předtím viděl ještě nějaký plechy venku, ale to je divný lidi, protože já když jsem ten tutoriál hrál poprvé, po mě to nechtělo tolik je plechu. Já jsem to zastavil hnedka, na jeden pokus. Tak z nějakého důvodu mám pocit, že to po mě chce ty plechy, co byly tady. Tady jsem našel plechy venku někde, kde to je. Támhle jsou, že vidím. Tady jsou železné plechy, vem to. Jde to do inventáře. Máme. To je nějaký divný. To je možná záleží na tom, kde přesně ten železný plech postavíte, na který straně. Já se jdu podívat nahoru. Možná, že ty plechy se staví ze všech čtyř stran toho rámu. Já jsem to možná postavil na některé straně. Ten plech. A tam někde nějaký chybí, ne? Dá se to ještě dostavit tady, nebo ne? Proč mi to nejde? Mě to tady svítí zeleně. Proč mi to nejde dostavit? Co je za problém? Já jsem něco udělal blbě tady? Ježiš, to je blbost. Moment, vypni to. Můžeme to ještě rozebrat. Já si vezmu tohle. Dá se to rozebrat hasákem. Počkat, já nemám hasák. To jsou kleště. Ne, to je páčidlo. Tak já nevím lidi, co dělám blbě teďka. Já jsem to na poprvé ten tutoriál udělal. Nepadej. Po mně to chce, abych tady ještě něco dostavil, ale proč mi to předtím šlo na poprvé udělat a teď mi to nejde. To jsem z toho jelen, ty vole. To nejde dostavět tady. Mně tady jak kdyby něco mě tady něco chybí. Mě to furt svítí zeleně.
Doprčit, on ten tutoriál je asi buglej, už to chápu. Já jsem totiž postavil nejdřív tenhle. A pak jsem stavěl ty dvě prázdné díry. Ne, ten tutoriál je debilně udělaný. Vy to musíte dělat přesně podle toho postupu toho tutoriálu. Já jsem to udělal v obráceně. Já jsem nejdřív udělal tuhle kostku a pak ty dvě a pak teprve to chtělo ty plechy. Jenže já jsem ten plech tam už měl strčený. Tak to musíme udělat znova. Ten tutoriál je udělaný tak, že vy musíte to udělat přesně v tom správném pořadí. Když to uděláte v jiném pořadí, tak ono vám to ten tutoriál nepustí. On vás nepustí dál, ty vole. To si děláš srandu. To už dělám po třetí teďka. Vy musíte udělat ten tutoriál přesně tak, jak vám to píše. Když to uděláte jinak, tak to nepůjde. Musíte úplně přesně dělat to, co vám to píše. Pusťte mě. Proč to nejde? WTF? Co se děje? Proč mi to tam furt ukazuje ty chyby? Ten tutoriál je nějaký divný, co je? On se neposunuje. Lidi, ten tutoriál je nějaký zabugovaný. On je nějaký vadný. Mně to vůbec nepíše ty úkoly, koukejte, co mi to tady napsalo. Zkusíme to znova teda. To vypadá, že to má nějaký bugy. Ale tak to se mi stalo poprvé teďka. Já když jsem to poprvé měl puštěný, tak to normálně šlo. Tak to tak vidím teda poprvé, vidím nějaký bugy tady v té hře. Vstupte do přechodové komory. Já musím počkat na ten debilní tutoriál. Já jsem to taky vstoupil, ještě než mi to ukázalo tu zprávu. Vstupte do komory. Já nesmím zmáčknout tlačítko, dokud mi to neřekne. Já to asi budu muset restartovat úplně tu hru. Aha. Tak to musíme restartovat, lidi. Ta hra má nějaký bugy. To vůbec nejde. Tam došlo k nějaký chybě a ten tutoriál se neposouvá teďka. Pardon. Je to v předběžném přístupu ta hra, takže má to nějaký problémy. Mně se to předtím nestalo, když jsem to hrál včera. Já jsem to včera hodinu zkoušel. Normálně jsem prošel tutoriálem a byl konec. Má to prostě ještě nějaký chyby. Já to zkusím znova. Doufám, že to pojede normálně. Dobře, tak vypadá, že skafandr naběhl. On předtím nechtěl naběhnout skafandr vůbec. Dobře, zmáčkněte přetlakování, no, pusťte mě. Dobře, děkuji. Mám si nástroje. Vezměte si svářečku. Vezměte si ruce. Vezměte si kleště. Beru. Budem dělat úplně přesně to, co to po mně chce, nebo se z toho tutoriálu nevyhrabu tady. Vyměte si ruce, mám. Vyměte si ruce. Kolikrát si je budu vyměňovat? Zapněte svářečku. Mám zapnuto, vypněte svářečku. Upuste nebo odhoďte nástroj. Jo, z pravý ruky, aha. Umístěte svářečku na stůl. Otevřete opasek. Otevřete batoh. Dejte si batoh do ruky, teda opasek do ruky, tak. Upusťte ho. Přetáhněte ho zpátky. Aktivujte světlici. Z levé ruky do levé ruky. Aktivovat. Upustíte světlici. Z pravé ruky. Takhle. Otevřete hornický opasek. Takhle. Jdete si tam, vložte baterii do těžebního vrtáku.
takhle. Zkombinujte pláty tady, železný rámy. Zavřete všechny okna, máme. Vstupujte do další komory. Počkej, to je na druhé straně. Další komora. Jo, přijde zajímavé, jak tam funguje ten plyn. A do prčíze, jsem tam nechal svářičku, ty seš debil. Já jsem tam nechal svářičku, ty vole. Já jsem tam nechal svářičku i ty nástroje další. Do prčíze musím jít zpátky, ale já to potřebuju. Jak se to celé posunulo, ne? Ono vždycky, když to vyfukuje ten vzduch z té místnosti, tak se vám posunulo i všechny ty věci. Vem to. Počkej, 4. Tohle je tady, tohle je všechno do inventáře. Kde mám to nářadí? Mi spadly klešky někde tady. Kde mám kleště? Jsem viděl, jak tady lítali. Tady jsou. Kleště. To je všechno? Jo, jdem. Líbilo se mi ty zvuky, jak to tady všechno různě hučí. Dobře. Zapněte jetpack. Vypněte jetpack. Jednoduchá stavba, snadné natlakování. Tohle jsem čet. Vezmete železné rámy z bedny. Železné rámy. Železné rámy. Postavte rám na zvýrazněné místo, jo. Vy to musíte udělat přesně podle toho, co vám to píše. Já jsem to postavil tamhle, debil. A ten tutoriál se už nechtěl posunout. To musíte nejdřív postavit tady ty rámy. Tam rámy, pojď nahoru. Proč mi to zase nejde? Proč mi to zase nejde do prčic? Vždyť je mám v ruce ty rámy. Já nevím, jestli dělám chybu já, nebo je ten tutoriál divnej. Mě to nejde stavět. Postavte rám na zvýrazněné místo, vždyť ho držím v ruce. Pardon lidi, ta hra je prostě v předběžném přístupu, ona má nějaký problémy asi. Jsem nevěděl, že to má takový bugy tady. Když jsem to pouštěl, já jsem to včera fakt hrál, úplně na poprvé jsem to prošel celý. Úplně bez jediného problému a dneska mi to nejde. Proč mi to nechce postavit ty debilní rámy? Vždyť je mám v ruce, já je mám dát do druhé ruky třeba, nebo... Zkusím je dát do druhé ruky. To fakt nejde postavit. Postavte rám na zvýrazněné místo, jak to mám udělat? Je to železný rám, ne? Je to on. Železný rám. To vůbec nejde. Mě to nejde postavit. Proč mi to nejde postavit, sakra? Ježkovi oči. Já pak budu potřebovat tohle, já si to vezmu aspoň. Počkej, škepáčidlo. Ježkovi oči, proč mi to nejde postavit ten rám tady? Co dělám blbě? Aha, to je blbost, ono mi to nic neukazuje. Já musím prostě kliknout myši. Já musím kliknout myši, ono mi to vůbec neukazuje. Já jsem zvyklý, že v různých hrách se vám tam vždycky něco ukáže, že to máte jenom potvrdit. Ono vám to nic neukazuje tady. Vy musíte kliknout myši a pak postavit. Máme postavený rámy. Většina konstrukcí má několik fází, tohle jsem četl. Jo, a teďka musíme použít svářičku a postavit tam ty plechy. Užijem svářečku. Svařuj. Jeden. Druhý tady. Druhý tady. Poslední.
Máme to. Základna není vzduchotěsná, takže můžete přidat atmosféru. Zapnutím regulátoru napěťového okruhu se spustí aktivní ventilace a začne proudit vzduch do místnosti. Sledujte vnější tlak na vašem stavovém panelu. Dobře, jdem dolů. Vypni tu svářečku. Tady si vezmeme páčidlo, tady vlastně musíme otevřít takový panel. A my tady můžeme vlastně pustit ten vzduch. A on se sem teďka začne pouštět vzduch. A tamhle na boku, dole, vidím vlastně, jak se mi zvyšuje tlak tady, v místnosti. A vypadá to, že i teplota se srovnává. 40 kilopaskalů. Už 50. A teďka vlastně sem proudí vzduch do té místnosti. Odemkněte přilbu, otevřete přilbu. Takže vy teď vlastně můžete tady volně dýchat. Odemknu, otevřu. Dobře, kadete, téměř jste dokončil fázi 1 praktického výcviku stationera. Pokud se chcete dozvědět více, podívejte se do statiopedie s kliknutím F1 a po přečtení zavřete. Brzy budete provádět další výcvik, ale zatím se tu chovejte jako doma. Sundajte si oblek a umístěte jej do stojanu na obleku. Otevřete statiopedii F1 a přejít na karta osobní. Tady si pak vlastně lidi můžete číst o různých typech skafandru. Nouzový skafandr, pevněný oblek, vesmírná přilba, nouzový opasek, baťůžek nějaký. To pak budete mít několik různých typů baťůžků, nějaký dokonce můžete mít i brýle, senzory objektů, zpevněný baťoch, zpevněný jetpack, kosmický baťoch, čepice, brýle na noční vidění, nice. Námořní vesta, uniforma, námořní přilba. Budete mít spoustu různé věci a tady vlastně pak máte úplně obrovskou nápovědu, jak tu hru vlastně máte hrát. Přetáhněte vesmírnou přilbu do stojanu. Přilba. Tady jde oblek a tady jde jetpack. Všechen tenhle trénink vás udělal, že máte velkou žízeň. Je čas dát si nějakou vodu. Naštěstí máš nějaký v baťůšku. Tady máme vlastně vodu. Vezmeme si vodu do ruky. Tak a můžeme se napít. Mňam. Výborně, kadete. To byl poslední krok fáze 1. Oda se ulevilo, že jste přežil tak dlouho. S kysnutím modrého tlačítka dokončit přenesete výsledky na veltestu Stationers. Tak tohle byl lidi první tutoriál tady. Máme tady vlastně teďka kyslík a dole na obrázku můžeme vidět, že vlastně máme sundaný oblek i s helmou. Já se jenom na něco podívám, ono už to nejde, aha. Můžu ještě něco vyzkoušet. Jo, ono jde přímo vidět dole na ty ikonce, jestli máte vlastně sundanou helmu nebo nemáte, uka. Když ji zavřu, jo, tak dole v rohu se to ukazuje, že máte zavřenou helmu nebo otevřenou. To je cool. Takže vlastně, když se díváte dole na ten obrázek v rohu, co mám pod webkou, tak můžete vidět vlastně, v jakým máte stavu to oblečení. Jdeme to zmáčknout. Výcvikový program ukončen. Pardon lidi, že tady dělám asi hodinu tutoriál. Na třikrát, ty vole. Na třikrát jsem to musel dělat. Já myslím, že v normální hře by problém žádný nebyl, ale tím, že ten tutoriál po vás chce splnit ty úkoly, tak vy je musíte dělat v přesném pořadí. Když to přeskočíte, tak ono se vám to pak neposouvá. Gratulujeme. Moje výsledky obdrželo velitelství Stationers. Zkusíme lidi konstrukce, další výukový program. Jdeme zkusit druhý. Potřebuji vědět, jak tady funguje stavba. Co to je za základnu? Jaká základna se tam přede mnou objevila? Praktický výcvik, druhá fáze, konstrukce. Dobrý den, kadete. Prokázal jste základní dovednosti stationerů. Nyní je čas dát se do práce. Stationeři jsou stavitelé. Nade všechno. Otestujme vaše základní konstrukční schopnosti. Já to hlavně musím dělat podle toho pořadníku, jinak to budeme dělat celý od začátku.
Bez nářadí je stationér bezradný proti nepřátelskému vesmíru. Jděte k Begně a vezměte si nářadí, než se stane něco strašného. To vypadá hezky koukat na tu základnu. Jak tam svíkou ty světýlka? On je to tady nějaký rozbitý, ty vole. Já to budu muset spravit. Aha. To je nějaká rozbitá základna, lul. Tady není ani vzduch. Vrak náskyného světla. Vy tady můžete brát i nějaký kousky rozbitých logí. Vrak kompozitních skleněných dveří. Aha, to je hustý. Ale vy tady máte přímo vrak obrněných dveří. Vy tady máte i kabely rozflákaný. To vypadá, že vy máte za úkol teďka spravit tu základnu tady. Vrak regulátoru. Vrak tiskárny elektroniky. To je zajímavý. Taková rozbitá základna. Vy budete muset celou zprovoznit. Tak to jsem zvědav, ty vole. Jdeme si vzít nářadí. Hele, jak tady jsou ty rozbitý kousky. To vypadá, že tam něco vybouchlo. Ono, myslím, že normálně ve hře může něco bouchnout. A ono vám to úplně rozfláká půlku základny. Když tam třeba uděláte něco špatně s plynama a podobně. Kolik máme kyslíku? Kyslík máme. Jdeme si vzít věci tady, jdeme si vzít nástroje. Tady je vrtačka. Hele, uhlová bruska, šrobovák, ty vole. Vem to všechno. Uhlová bruska, vrtačka. Ona nemá baterku, ona asi nefunguje. Co je tohle? Železné rámy. Železné plechy. Vezměte šrobovák a vložte jej do opasku. Aha, počkat, já se musím řídit těma úkolama. Šrobovák vložit do opasku. Vezměte šrobovák. Počkat, tohle je šrobovák. Uhlovou brusku do opasku. Takhle. Vezměte uhlovou brusku do kterékoliv ruky. Aha. Máme brusku. V této simulaci výuky odabily skeny poškozeny. Meteorologickým deškem. Fakt? Že by tam padaly i meteority a můžou vám zničit základnu. WTF? Chcete-li je vyměnit, musíte nejprve pomocí uhlové brusky odstranit poškozené rámy. OK. To je hodně cool, ligy. To vypadá zajímavé, jak je to tady fakt rozbitý. To se mi líbí. Podíváme se, jak to vypadá. Já se jenom si podívám, jak vypadá ta základna. To je hustý. WTF, to je úplně obrovský tady. Co je tamhle to? Já se jdu jenom ligy podívat, doufám, že se mi to zase nebukne. To jsou nějaký solární panely tamhle. Koukejte na to. Vypadá na solární panely tady. Jo, to jsou solární panely. Přechodová vrata. Tady máte nějaký dveře. To je zajímavý. Takže takhle budete stavět třeba. To vypadá, že tady mají zvlášť nějaký modul. S solárníma panelama a tamhle pak mají základnu. Ale jdem to zkusit rozbourat. Zajímalo by mě, co to tam je dole. Tam je dole něco postavený, nějaký místnosti. Já se jdu podívat tady přes ty okýnka. Tam něco je dole. Tamhle jsou taky solární panely. Nice. To vypadá docela úzky. Já jsem lidi zvědavý, až budu stavět základnu. To bude strašně nadlouho postavit základnu takhle velkou. S těma světýlkama se vším tady. Dále jdem to zbrousit. Jdem to zbrousit. Nice. Ujistěte se, že je tato základna uklizená pro příští kadety. Dokončíte stavbu sken základny. Začněte železnými rámy. Tak já musím jít vypnout Facebook. Mě to tady zase pípá. Takže vezměte železné rámy z bedny, postavte rám na zvýrazněné místo. Tady jsou taky ještě rámy, tady jsou taky, hele. Mám jich 7. Tamhle je uhlí, k čemu je uhlí? Dráty. Generátor na tuhá paliva. To bude asi na to uhlí, ne? Hustý. Tady je nějaký generátor. Počkat, takže já potřebuju, počkej, tohle můžeme dát zpátky. Já teď potřebuji postavit ty rámy. 7 rámů máme. 1, 2, 3. Dáme to tady, teda.
Dobrý, jeden rám. Druhý. Musíme to tady spravit. Třetí. Dokončete rámy pomocí železných plechů a svářečky v aktivní ruce. Takže to už víme, jak máme dělat. Hele, dá se uklidit tady ten bordel. Vrak kompozitních dveří. To vypadá, že ten bordel, co se tam rozbil, on je i tam dole zaseknutý nějaký bordel. On je to pod tou základnou, to asi s tama nevytáhnem, co? Takže svářečka a plechy. A jdem to zavařit. Dobře. Máme tohle zavařený tak tady. Počkat. Aha, tam není jedno, z které strany to stavíte, ten panel. Kolik jich mám? Já jich mám 8. Ty vole. Počkej, já musím zavřít tamhle ten hlavně. To není jedno, z které strany to stavíte, se mi zdá. A to potřebuji zavřít hlavně tady. Jde to? Takhle je to zavřený, a teď nevím, jestli je to zavřený ze všech stran, anebo jenom... Protože z nějakého důvodu tady, u té kostky se mi to uzavřelo jenom dole. Proč se mi to tady uzavřelo jenom dole? Tady to máme zavřený ze všech stran teďka, OK. Já nevím, jestli mi vyjdou plechy. Já mám 6 plechů. Pojďme to zavřít. Tak to máme celý zavřený. Vypadá to, že jo. Tak tohle. Tak to máme zavřený i tady. Tamhle jsou skla. Hele, podle mě nevyjdou plechy. Já ono to po mně chce, abych postavil plechy, hustý. Mně docházejí ty plechy. Přesnost a plánování jsou základními dovednostmi stationerů. Poslední karet byl vyhozen z programu pro stavbu autosoustruhu na špatném místě. Rozeberte její kousek po kousku a poté znovu postavte na zvýrazněném místě. WTF, já mám rozebrat nějaký soustruh tady. Já mám po kousku rozebrat nějaký soustruh a postavit ho na jiném místě. Hle, a tak máme to? Máme to spravený? Jak to, že mi to vyšlo? OK, já jsem to asi spravil teda. Ale jsou ještě rozbitý dveře, že? Tady jsou ještě dveře rozbitý. Vypni to. To vypadá, že jsou rozbitý dveře. Dobře jsme to ale uzavřeli, si myslím, ty vole, to je docela cool. Ale takže tady je nějaký soustruh a já ho mám teda spravit. A dá se něco dělat tady s těma odpadkama, kde jsou odpady dveří, to by mě zajímalo, jestli ty odpadky rozbitý se dají nějak zpracovávat potom. Tady máme vrak autosoustruhu. To vypadá, tady je hrozně moc odpadku. No počkej, tady jsou ještě plechy železné, já myslím, že už nejsou. Já se vezmu. A takže jak tohle máme rozebrat? Vrak kompozitních skleněných dveří, co? Jak se to rozebírá tady tohle? Rozeberte první stupeň autosoustruhu hasákem, jo takhle. Hasák. Hasákem rozebíráme. Rozeberte druhý stupeň bruskou, třetí stupeň kleštěmi, čtvrtý stupeň úhlovou bruskou, pátý stupeň vrtačkou. OK, to vypadá, že musíte použít všechny nástroje, abyste rozebrali tady tu mašinu, WTF. Kde se to rozebírá? Ono mi to ukazuje, že potřebuji vrtačku. To asi ukazuje úplně jiný. Jo, pátý stupeň, ono je to obrácený, já to musím brát z vršku. Takže nejdřív vrtačku potřebuju. No takhle, dobře, já jsem to rozebral. Tímhle jsem jakože rozšroboval něco, jo. Další stupeň je bruskou. Jak se to rozpadá tady? Hele, plastové panely. Já si je vezmu, dík. Takže já to rozebírám a z toho se rozpadávají různé panely, OK. Další stupeň kleštěmi, ty vole. Kde jsou kleště? Tady.
Hele, nějaký dráty, kabel. Kabelová cívka. Další stupeň bruskou zase. Tady máme další panely, lul. Jestli se to rozebírá. Další stupeň hasákem. Proč mi to nejde? Jo, tohle není hasák, ty vole. Tohle. Máte vše, co potřebujete k obnově autosostruhu na správném zvýrazněném místě. Takže byste to měli udělat a to hned. Koukejte, jak jsem to tady rozmontoval, uka. Co to je tohle? Autosoustruh, sada. Vrak dveří. Jo, takhle, tohle už mi nezajímá. Tohle jsou ty částky toho rozbitého vraku tady. Jak to tady bouchlo. Jdeme zkusit ten autosoustruh postavit tamhle teda. Umístěte sadu autosoustruhu. Jak se to tam dává? Počkat. Já to možná musím dát do ruky? Takhle. Dobře, sada autosoustruhu. Automatické otočení C-čko. Držet, umístit, to už máme. Počkat, nemám to otočit. Můžu to ještě vzít? Do perčic, počkej. Já to znova vezmu. Já takhle, já to musím umístit správně a C-čkem otáčím, aha. Já nevím, že by se to otáčelo, jo takhle. Ono to chce, abych to tam dal takhle, otoč to. Počkej. Proč se to neotáčí? Já mám pocit, že se to nikdy neotáčí, já to mačkám. Je to tady. Takhle by to mělo být, postav to. Takhle. Zastavte všechny stupně. Svářečkou plus železnými plechy. Dobře, stavíme nový soustruh, to je zajímavý. A jak tam jsou ty kabely? To vypadá, že ty kabely už tam jsou jakože nachystaný, ale vy pak vlastně budete muset řešit v budoucnu i ty kabely, normálně takhle pod podlahou. Tu máte podlahu postavenou, pod podlahou máte kabely ze spodní strany. To je docela cool jak prase. A ty kabely vidím, jak vedou tamhle někde. Oni vedou asi k těm solárním panelům, ty vole. To je masakr. Vy budete muset vyloženě každý kabel zapojovat pod tou základnou. Vy budete muset prostě postavit panely, natáhnout kabel přesně tam, kam potřebujete. A zapojit tu mašinu, co potřebujete. Tak to bude zajímavý. Jdeme to zapojit. Co potřebuju? Svářečku a pláty. Dobrý. Teďka potřebuji cívky, tam potřebuji dát, vypni to. To je tady tohle, to je ten kabel. Nainstalujem. Teďka potřebujeme svářečku, plastový panely. Svářečka, plastový panely. Máme. To je hodně cool, jak tam jde vidět ta elektronika. Teď pomocí šroubováku, vypni to. Teď zašroubujeme poslední desku. Máme. Bez energie toho moc neuděláte. Chcete-li stanici zapnout, musíte znovu připojit solární panely k síti. Začněte odstraněním poškozených kabelů. Aha. Takže tam jsou rozbitý kabely. Támhle. Jo takhle, už to vidím. Takže my musíme odstranit ty poškozené kabely. Co se dělá kleškema? Koukejte na ten soustruh. To vypadá hezky. Tady jsou pak nějaký tlačítka. Vy si tam pak vybíráte, co chcete vlastně vysoustružit. Dáte tam železo a ono vám to vysoustruží. Nějaký železný objekt. Tak to je zajímavý. Jak se tam zapojily ty kabely teďka, jak už tam vlastně byly nachystaný. Jdeme to zkusit. Jdeme kleškema rozebrat ty špatný dráty. Tady je špatný drát. Spálený kabel. Hustý, spálený kabel, křížovej. Spálený kabel. Navrhování elektrických sítí je hlavní součástí výstavby základny. Připojte solární panely k elektrické síti pomocí kabelů z bedny. Stejně jako mnoho jiných sad i kabely nabízejí několik variant zapojení.
Lidi, to je hustý, jaký panely tady. A jak je to prostě pod tou podlahou schovaný? Kdyby oni tu podlahu tady teďka neodstranili, já bych ty kabely pod kým neviděl. To je schovaný pod těma... To jde vidět, jak ty kabely jsou tady schovaný. Pod těma podlahama. To by mě zajímalo, kolik to dělá elektřiny. Tady tyhle solární panely všechny. To jsem zvědavý, lidi, to se docela těším, až budeme prostě ukládat tu energii do nějakých baterií nebo něco. To bude docela cool, ty vole. Počkat, jdeme pro ty kabely. Vezměte kabely z bedny. Kabely jsou tady. Kabel z bedny, máme 50 kabelů. Vyměňte chybějící kabel, rovnej. Ten byl tady, ne? Jak se to otáčí? C-čkem. Jo, C-čkem. Postavit. Tady má být křížovej. Rolování, vyberte položku. Jo, takhle. Myši vybírám, který jaký chci. Několik různých typů kabelů můžete vybrat. Podle mě tam byl kříž, ne, po který tam byl? Tenhle tam byl podle mě. Ne, tam je křížovej. Kde to je rovný kabel? Silný spojovací kabel. Počkat, já zkusím nejdřív tenhle, ten vypadá, že je jednodušší. Takhle otočit. Dobře, tohle máme. Otočit, takhle je to dobrý? Jo, máme. Regulátory na 5 kového okruhu oddělují energii a data do podsítí. WTF? Co to sakra je? Stabilizují elektrický tok a poskytují záložní energii. Jen buďte opatrní, jakým způsobem je instalujete. Regulátory okruhu oddělují energii a data do podsítí. WTF? Takže my tam musíme mít nějaký regulátor ještě. Já ho musím tamhle jít zapojit. Musím tam zapojit nějaký regulátor. Vezměte regulátor na 5 kového okruhu z bedny. Umístěte ho na zvýrazněné místo. Dobře jsme to zapojili, ty kabely. To vypadá hezky. To vypadá hrozně cool. Kolik vůbec máme kyslíku? Se jenom podívám. Dobrý, máme ještě, máme hodně. No štěstí ty vzduchový ty bomby v tom obleku vám vydrží hrozně dlouho. Vezměte regulátor, to je tady. Regulátor, no máme ho dát tady. A to vypadá, že jich tam zase víc typů, a jaký mám vybrat? Umístěte na zvýrazněné místo se správnou orientací. Jo, to se jenom otáčí, ne? A ono to jde ten kabel někam nahoru. To vypadá, že ty kabely jsou nejenom v podlaze, ale i ve zdech, ty vole. Vy budete ty kabely i do zdi umístěvat, nejenom do podlahy. Oni vedou někam nahoru asi k těm světlům, tamhle. A tak nevím přesně, z které strany to mám otočit. Jo, ono to ukazuje. Tamhle jde elektřina, s tamhle to myslím, že vychází. Jo, takhle. RNO také nabíjí baterie, což je dobré. Oda doporučuje mi několik nabitých baterií stále po ruce. Jo, takhle, ono to dokáže nabíjet ty baterky. To je nějaký takový panel, co nabíjí baterie záložní. V případě výpadku bude baterie krátce poskytovat záložní napájení. Jo, takhle, pecka. Takže i když třeba se vypne elektřina, třeba přestane svítit slunce na ty panely, tak vám to chvilku furt bude dobíjet, bude vám to furt napájet tou baterii tady. Počkat, já to potřebuji sundat. Neskákej. Moment, tak si říkám, jak to, že tady už nelítám, to už není ta gravitace toho měsíce. Já jsem si tak všim, že skáču normálně, tady už není ta gravitace, ok. Hele, tady lítám. Ono to má umělou gravitaci, ta lhákladna, nebo co? To vypadá, že to má umělou gravitaci, ty vole. Tady normálně lítám takhle. To koukejte, to nevidíte, jak držím v ruce i ty kleště v tom skínu.
To je zajímavý. Jak držím ty kleštičky. To vypadá, že tady je normálně slabá gravitace. A když jdu dovnitř, tak tady ta gravitace je klasická, mi přijde. Je možný, že to má umělou gravitaci, ta základna. Možná jo. Možná nějaký ty panely tady něco dělají, něco způsobujou. Ale potřebujeme to otevřít teďka. Neskákej furt. Otevřeme panel. Dobrý den, pane panel. A tady máme dát baterii. Baterii. Vezměte baterii z bedny. Děkuji. Dáme ji tady. Máme ji tam. Více informací naleznete v statiopedii. Proto stiskněte F1 a obnovte si své znalosti o regulátoru napěťového okruhu. Mám se podívat na ten regulátor, OK. Otevřete, projděte stránku regulátoru napěťového okruhu. Přejděte na stránku regulátoru, kde to je. Logická zařízení. To bych čekal, že to bude tady. Počkat, on to nějak vyhledával, dá se to tady někde napsat. Doberčit. Elektronika. Regulátor. Napěkové okruhu tady. Dobrá práce, dokončili jste napájecí síť. Vedl jste si lépe než poslední kadet. Zapněte RNO a napájení sítě a budí světlo. Regulátor napěťového okruhu. OK, takže máme to pustit, bude světlo. Stisknutím tlačítka dokončíte výcvik. Hele, my jsme to spustili. Dobrá práce, kadete. Opravili jste skeny a dokončili napájecí systém. To byl poslední krok fáze 2. Stisknutím tlačítka dokončit. Přenesete výsledky na velitelství. Ale nechápu jednu věc, tady... Ježiš, pardon. Tady lidi chybí o dveře, tady jsou pořád rozflákány dveře. Asi to nechtělo opravit dveře, no. Ono to jenom chtělo, abyste to tady uzavřeli, takhle. Ale ty dveře jsou tady úplně rozflákány. Ty asi zprávovat nebudem, teda. Mě by zajímalo, jestli tady můžu něco vytisknout. Podle mě tam musíte dávat materiál, tady... Tady do toho vkládáte někde materiál, protože to by mě zajímalo, proč tady nechalo to uhlí a proč je tady generátor na tuhá paliva. To je asi na nějakých vyzkoušeních, proč to si mohli vyzkoušet s kým něco. Ale pustím je to někde, pustím je to po ty základně, když tady je elektřina. On mi to asi nepustí, tak je místnosti. Jak je tady ten bordel? Mě by zajímalo, co s tím bordelem. Ale já to zkusím vzít, nedá se to dát do toho soustruhu. Nedá, to vypadá, že nejde. To můžu zahodit. Nice. Aspoň to můžu uklidit, ne? Já to můžu jakože vzít. Takhle a vyházet to tady na jedno místo. A, na mě to spadne. Tady vyhážu tady do rohu třeba. Když se vám to rozbije, ty vole, budete uklízet na základně. To tady takhle vyhážeme. Já to můžu takhle vzít všechno, bude to na bok a podle mě potom by se to dalo nějak zpracovat, si myslím. Možná to pak bude, možná tam bude nějaká drtička nebo něco a budete to zpracovávat. To by mě zajímalo, proč tady ten generátor na tuhá paliva. Dá se to někde umístit? Ale já ho můžu fakt umístit, já ho můžu postavit, ok. Generátor na paliva, čím to je? Tady to má tlačítko. A tamhle si myslím, že dáte uhlí. Tam dáte uhlí, uka. Kde to tam dát? Nice, jak si to vzalo. Funguje to? No takhle je to opuštěný, aha. Já vůbec nic neslyším. To je možná proto, že jsem v tom skafandru a že tady není tlak. Takhle to vypnu vlastně. On to sežral už 4 kousky uhlí. Hustý, jaký generátor, to je docela cool.
Ale to se mi bude líbit, tahle hra. To se mi bude líbit, ligy. Tady uklidím ten binec. Je to tady. Tak, máme to uklizeno, lul. Jak to? Tak. Lul, jak jsem ten binec naházel na jednu hromadu. To je hodně cool. To je hodně cool. To je hodně dobrý. Ale zajímalo by mě, kam vedou ty kabely. Oni ty kabely tady vlastně z vršku, ono to vede někam nahoru. A jak třeba poznám, jestli ta baterie nabitá, jo, má 100%. Tak jsem to vypnul tady. Baterie je teda asi nabitá. A ty panely něco ukazujou. Ty panely ukazují, že nefungují. Ono to asi jede na tu baterku, si myslím teďka. Tady to ukazuje, že to nic negeneruje, žádnou elektřinu. Přitom tamhle svítí světlo. Ono to možná nefunguje teďka v tom tutoriálu. Tady to ukazuje, že to nic nedělá. Hele, zajímalo by mě normálně to vozidlo tady. Tady se hele dávají nějaký filtry do toho nákladu, do toho. Tady můžete dát kanistry. Tam je nějaká páka. WTF, on se hejbe. Stůj. Já jsem s ním posunul. Když jsem tak narazil. Stůj. Proč jede? On se najednou rozjel. Já jsem tak asi narazil. Hele, tady jsou nějaký, tady to, když to vypadá, že to chce nějaký baterie. Mám tam zkusit strčit jednu tu baterii. Já to jenom tak vyzkouším ze srandy. Jestli mě ten tutoriál pustí. Ale to už by mě mělo pustit. Ono už to chce jenom zmáčknout tlačítko. A tam zkusím dát baterii do toho roveru. Třeba to něco bude dělat. Nepadej, nepadej. Hele, tamhle je uhlí, nebo co to je? A když tam dám baterii. Dal jsem tam jednu. Dá se tam vlíct dovnitř? Wait. Hele, já jsem uvnitř. Hustý. Já jsem uvnitř toho roveru. Ale zkusíme si sundat helmu, jestli to tady... Ne, tady není kyslík. Dobře to. Tam není kyslík, lul. Koukejte, já jsem zmrznul. Hustý. Jak mi to zmrzlo? Mě normálně zmrzlo to sklo na tom. To vypadá, že mi na chvilku zmrzl ten. Jsem na chvilku tady mrznul úplně. Jak mi to udělal tu námrazu na tom skle, ty vole. Jak se odsud leze ven? Takhle? Jak to mám zmrznutý, ty vole? Hustý. A ono by se to mělo rozpustit, ne? Za chvilku. Ale tak ta baterie asi, možná to chce víc baterie, ono to chce asi 3 baterie, ten rover. To asi nepojede na jednu baterku. Dáme ji zpátky tady. To mě zajímalo, kam to fakt vede tamhle. Ale můžeme to tady zkusit rozebrat, ne? Čím se tady rozebírá? Zkusím uhlovou brusku. Co to chce páčidlo? Zkusíme se podívat vedle. Tady to chce co? Uhlovou brusku. Můžu ještě? Co to chce? Hasák. To vypadá, že musíte používat hrozně moc nástrojů, ty vole. Na to rozebírání. Jak, čím se rozebírá tamhleto? Lul. Já tam můžu vlíct do ty další místnosti. Koukejte tady ten panel s tím tlačítkem. Rozeber to. What the fuck? Co to tam je? Čím to na to? Lul, tady jsou kostry. Co je to za srandu? Lul. Co to je za vkyp tady, ty vole? Čím to? Já jsem tady našel lidský lepky. Já jsem tady rozebral jenom místnost jednu a tady je hromada lidských lebek. WTF? Můžu si vzít? Lepská lepka. Co to je za vkyp, ty vole? Kdo to udělal? Oni tady pohřbili nějaký
jiný kosmonauty, nebo co? My tady někoho pohřbili, ty vole. Já jsem tady normálně rozebral Legiteka místnost, našel jsem tady lepku. Nebyli to taky původní zaměstnanci tady. Lidská lepka, ty vole. To je hustý. Já jsem to tady rozebral, ne? To je fakt pěkný. Dá se tady vjet nahoru, nebo tam je sklo? Dá? Ale dobrý, dostal jsem se do další místnosti, koukajte, co to tam je. Co to tam sakra je postavený vzadu. Tamhle jsou ty generátory, to jsou nějaký generátory tamhle. Tamhle jsou nějaký mašiny. Vy si tady vlastně už v tom tutoriálu můžete prostě prohlídnout spoustu věcí. Můžete takzvaně podvádět tady. Abych to tady mohlo rozmontovat všechno. A podívat se, co tam je. Co to tady je? Přenosová nádrž na kyslík, na plyn. Nádrž na plyn, co je tohle? Přenosná klimatizace. Koukejte na to potrubí tamhle. Jak tam je to potrubí postavené, to budete taky takhle stavit, to potrubí. Vy budete taky muset takhle si hrát s potrubím, abyste různé ty plyny a různé věci prostě zapojili. To je hodně hodně hustý, ty vole. Ale jde to tady otevřít? Nejde. Potrubí rohové. Proč tady je potrubí? To vypadá, že je to tady hodně nedostavený. Zkusíme to ještě rozebrat, asi podívám se tamhle. Co je tady v bagně? Hele, tady je oblouková pec nějaká. To je docela blbě postavený. Hele, tady jsou nějaké materiály. Hele, ruda, železo, železné ignot. Měk, měkěný ignot. Zlato. Zlaté ignot. Křemík. Křemík ignot. Olovo. Olovo ignot. To vypadá, že tady máte základní materiál a pak ten zpracovaný. Nikl. Nikl. Co je to tamhle za kancel? Police. Tady jsou nějaké poličky. Lavičky, sedačky. Dá se tam sedět? Tam si nemůžu sednout. K čemu to tady je, když se tam nedá sedět? Komora, pokročilá pec. To vypadá, že tady se v té peci se tady vyrábělo, myslím, že ty ignoty. To je tamhle to zásobník, SDB. To vůbec nevím, co to je. To je zajímavý, ty vole. Ježíš, to bude hardcore tohle. Kudy jsem sem vlezl? Počkat, tady. Taky tak to mě překvapilo, lul, ty mrtvoly tam naházený, WTF. To mě fakt dostalo, ty vole. Hele, a tady taky baterie. Ne, není, je tam. Vypadá, že tam je baterie. Jo, je tam. Ligi, to by mě zajímalo, jestli jako fakt počítali s kým. Že to tady někdo rozmontuje v tom tutoriálu. A že tady najde ty mrtvoly, ty vole. To je fakt hustý. Já si dám fotku asi. Počkat, já si vezmu nějaký nástroj. To vypadá hezky s těma nástrojema. Vezmi si brusku třeba do ruky. Já si ukrám fotku s bruskou, tak. Jaký lepky tady. A světlice, 19 světlicí. A jak tady lidi vedou ty dráty, ne, všude. To bude masakr postavit si vlastní základnu. Hele, tuhle fotku s těma lepkama, to bych mohl použít na YouTube, až budu dávat to video. To použijeme jako náhled tady. To použijeme jako náhled na tuhle hru. Lepky prostě. To vypadá hodně cool. Tak jo, lidi, máme hotový tutoriál. Půjdeme zkusit ještě jeden. Kolik je hodin?
Ten na hobby legy, že já tak za hodinu budu muset končit. Já už toho moc neskynu dneska. Jdeme to zmáčknout. Výukový program dokončen. Konstrukce. Ale další program je těžba a výroba. Tak já se jenom vysmrkám. Tak jdeme zkusit další tutoriál, těžbu a výrobu. Kde to jsme? Těžba a výroba, fáze 3. Vítejte, kadete, jako stationér nasazený daleko od země máte na výběr. Vytvořit si vlastní zdroje z místních materiálů nebo zahynout. Tak to je dobrý výběr teda. To je dobrý výběr. Základní znalosti těžby a výroby jsou zásadní. Dokažte své schopnosti a opravte měsíční výcvikovou základnu. Dizzing často funguje obráceně. K opravě výcvikové základny potřebujete komponenty, pro které potřebujete hydraulickou ohýbačku trubek. Na kterou potřebujete zdroje pro výrobu. Najděte tedy pomocí tabletu nějakou rudu. Takže já si mám vzít tablet a najít nějakou rudu. Tady z bedínky. Vezměte tablet z bedny. Hele, to vypadá, počkat. Jo, to je ta místnost, co před kým. To je to stejný. Co se mi vlastně opravil. To je ta opravená místnost, co se mi spravoval tady. S těma panelama. A už je to tady i zadělaný, ta podlaha. Nice. A tady je vlastně to. Tam je ten přístroj. To by mě zajímalo, co je to tam dole. Tam vidím schody. To je nějaký poklop. Jak se to otevírá, ten poklop? Abych se chtěl podívat dolů. Ale tady máme ignoty. Kapesní tablet, lokalizátor, železné plechy, kabelová cívka. Plastové panely. A tady to máme otevřený teďka. Co je tady tohle? Pec. Co je tamhle to nahoře? To vůbec nevím, co to je. Jdem to zkusit. Vezmeme lokalizátor, teda tablet. Vezměte tablet. Xidopady tablet slouží k různým funkcím. Se zaměřováním nějakých vložených cartridge pomáhá navigovat mezi nějakýma majákama. Tady koukám lidi, že to není přeložený. Některé věci prostě nebudou přeloženy. Vložte lokalizační kazetu z bedny do tabletu. Počkat, inventář. Kapesní tablet. Lokalizátor. Jo, počkat, když ho otevřu. Jo, musíme tam dát tu kartu. Lokalizátor. Dáme tu kartu dovnitř. Máme to tam, zapněte tablet. Hledání rudy k vybudování základny vyžaduje čas a proto jsme umístili maják na nedaleké ložisko železné rudy. Pomocí tabletu najděte maják a projekte těžbu. OK. Jo, tamhle to svítí. To je dobrý, ono to ukazuje k tomu, ono mě to k tomu majáku navádí. Já jsem tam strčil tu kartu. Ono mi to navádí k majáku tamhle.
Já se tam podívat, to padá hezky, jak to svítí. Co je tady tohle, co to tady leží? Hornický opasek má dvě funkce. Prostor a těžební nástroje a vykěženou rudu. Jo, prostor na těžební nástroje a vykěženou rudu. Když je umístěn ve vašem opaskovém slotu, automaticky se tam ukládají všechny vykěžené rudy. Jo, takhle, ono se to tam bude... samotěžit, ono se to tam bude samo ukládat, dobře, dobře. Vybavte se hornickým opaskem. Jak to myslí? Však já ho mám vybavený. Já ho mám vybavený, to nechápu teďka ten úkol. Vybavte se hornickým opaskem. Jo, tohle je ten maják, ne? Jo, a ono to má i baterii. Tohle je maják, i s baterkou. Jaderná baterie tam je. Tak to nechápu ten úkol. Vybavte se hornickým opaskem. Vždyť ho mám, já ho mám jako dát do ruky, nebo co? To je blbost. Jak to myslel? Ono je to lidi bohužel přeložený z angličtiny. Ono to někdy může být blbě přeložený. Já nechápu, co tím myslel. Bavte se opaskem. Jo, takhle, já si ho musím nasadit. Aha, já ten opasek nemám nasazený. Já myslel, že ho mám nasazený. Nasak si ho. Takhle. Ve vašem hornickém opasku bydlí tříkonický rotační vrták, lul, on tam bydlí. Ten vrták bydlí v tom opasku, ok. Vrták topo. Funguje stejně dobře ve váku i v atmosféře a jeho slinutá karbidová korunka zvyšuje odolnost, životnost ložiska a snižuje odlamování. Zacházejte s ním dobře. Dobře. Vezměte si těžební vrták z opasku, já už jsem si ho vzal, ale dáme to ještě jednou. Zapněte vrták. Vykěšte 30 kusů železné rudy. Jo, už to vidím, ono se mi to dává do inventáře. Ono se mi to vlastně tady dolů vkládá do toho opasku. Jdeme vrtat. Váš hornický opasek by nyní měl obsahovat spoustu železné rudy. Odneste ho zpátky na základnu a začněte tavit. Máme 33. To vypadá cool. To vypadá cool. Tak jdem zpátky. Hele, tady je díra, what the fuck? Počkej. Tady někdo vyvrtal díru, co to je? Koukejte, jaká je tady obrovská díra, jdem se tam mrknout. Aj. To vy si můžete tady vyvrtat normální díry takhle. Vy se můžete provrtat úplně až do té planety, si myslím. Jdeme zpátky teda. Vraťte se na základnu, jasně šéfe. Už běžím. A do prčice, já tady lítám jak Superman. Co to bylo? Zdálo se mi to, nevím, se mi to lagovalo teďka trošku. Moment, koukám, že mám 35 FPS, tak proč? Už se mi to spravilo, ne? Ono to hodně bude skákat asi, ona ta hra ještě není hotová, prostě to má špatnou optimalizaci. Jo, ono chtělo, aby se to vrátil tady zepředu. Hele, chvilku mám 40 a chvilku mám 60. Úplně to skáče brutálně. Předtím, než může být surová ruda použitá ve výrobě, musí být přeměněna na čisté ignoty. Nejjednodušším řešením je proto oblouková pec. Vezměte sadu z bedny a umístěte ji na zvýrazněné místo. Takže obloukovou pec, dobře. Počkej, nástroj už nepotřebujeme tady tamhle. To taky nepotřebujeme. Oblouková pec nebyla tady. Počkat, tady není pec, jo, ona je tamhle vedle. Bloková pec, dáme tamhle.
pec. Připojte oblokovou pec k napájení pomocí kabelu z opasku na nářadí. Moment, já nemám kabely. Oni jsou tady, ne? Nebo já mám ještě nějaký kabely? Nemám, ty jsou tady. Máme to připojit pomocí kabelu. Dobře, tamhle je kabel. Otoč to. Takhle. To stačí, ne? Počkat, já to mám blbě? To mám blbě? Mně přijde, že to je nějaký divný ten kabel. Doprčic, co to po mně chce? Připojte pec k napájení pomocí kabelu. Vždyť to jsem udělal teďka. Moment, ale já to nemám jak rozebrat teďka. Protože ono mi to nedalo nástroje. Já nemám nástroje na rozmontování toho kabelu. Já tady nemám ani svářečku, nic. Ani kleště nemám teďka. Když to máme zapojený, co to pomíce? To je blbost, to je blbě vysvětlený některé ty věci. Já se musím podívat lidi zase na to video, UK. Takže půjdu tamhle. Vezmu si pec. Dobře, postavím pec. To chápu. Vezmu si dráty. Já ty dráty ale nemám. Ono to, na tom videu má někdo 50 drátů u sebe. Já jsem našel jenom 7 drátů tady. Hele, on to tam dal, ale ten kabel stejně jak já. Prostě jenom umiskit kabel a je to tam. Proč mi to nejde? Když jsem ho tam dal teďka. Já nemám taky nástroje, jak odebrat ten kabel. Oni mi nedali nástroje. Když to mám zapojený, co ještě chcou? Co mi chybí? Když jsem to zapojil, lidi, oni jsou ty tutoriály někdy tak zabugovaný. Já nevím, co mám dělat teď. Proč mi to tamhle svítí? Počkat. On ten kabel tady pod podlahou, mě to tady něco ukazuje. Že by tady pod podlahou bylo něco s tím kabelem ještě. On ten kabel je někde odpojený. Proč mi to tady ukazuje takový ten symbol? Připojte obloukovou pec k napájení pomocí kabelu. To je blbost. No já hlavně nemám nástroje, oni mi nedali nástroje. Já mám jenom ten vrták tady. Na to kěžení. Já nemám žádný nástroj u sebe. Já nemůžu ten kabel ani odebrat teďka. To se dělají prdel, že to musím ten tutoriál dělat furt od začátku. Oni to mají hrozně zabugovaný tady. Moment, tak jsem si všiml, že ta bedna je nějaká posunutá. Ona se dá posouvat, ty vole. Můžu si nějak, můžu tu bednu vzít. Já jsem ji posunul, tu bednu. Ale koukám, že... Ona mi tady úplně poskakuje, ta krabice. Ká, můžu ji dát pryč. Lul. Je posouvám tím, jak do ní narážím. Ale že se nedá posunout teda. Dá se to chyky tady? Hele, dá. Počkat. Jo, já ji můžu tahat, aha. Já tu bednu můžu přenášet, nech to tady. Pust to. On to nechce pustit teďka. Pust to. Je takhle. Mám něco dělat s kýmhle? Já se tady naučím s tou hrou tyjo úplně jiný věci, než které potřebuju doprčit. Tak já nevím, ten kabel nejde už ale odpojit. Počkat, ono to má dvě tlačítka. Připojte obloukou pec, když jsem to udělal, sakra. Ale když tam dám to železo, tak.
Mně přijde, že už to funguje. Zapni to. Na chvilku to vypadalo, že to funguje. A tady by to mělo dělat ty ignoty, ne? Jak to tam svítí, tyjo. Mně přijde, že to svítí, takže to musí mít elektřinu. Tak mně přijde, že se to buglo. To je na hovno, já to musím asi vyzkoušet znova. Ono to má nějaký problémy, ta hra. Já jsem jako čert, že i ta hra normálně má nějaký bugy, ona prostě není hotová. Ale já jsem nečekal, že i v tutoriálu to bude takhle zabugovaný. No perčit, co s kým? Mám to teda začít od znova. Počkat, ono mi to zmizlo, ten materiál, a kde jako je? Jo, tady je to. Ono to vypadlo tady z druhé strany, aha. Hele, máme kolik? 38 ignotů, 6 gramů a 38 gramů. Počkat, to jsou jako různě... Ono je to na gramy, ty ignoty? Já myslím, že to je na kusy. To mám prostě 30, to je na gramy asi. 38 gramů ignot jsem vyrobil. To je trošku blbost, ne? 38 gramů železa. To není nic moc teda. Tak já nevím, co s kým, tak jdem to zkusit znova, já se nebudu rozčilovat, to nemá cenu. Jdem to zkusit od znova, já nevím, co s kým je, s kým tutoriálem. Ono to má nějaký problémy prostě, mě to nechce pustit, mě to nic neukazuje, já jsem to zapojil ten kabel a nic se nestalo. Jdem to zkusit ještě jednou. Já lidi stejně jdu za hodinu do práce, takže já už toho stejně moc nic neskynu zahrát. Tak budeme zkoušet tutoriál prostě a pak půjdu do práce. A o volnu si pak vyzkouším normálně zahrát normálně volnou hru a zkusíme si něco postavit. Vezměte tablet z bedny. Dobře. Vložte tam lokalizační kazetu. Tablet. Ale nech to tam. Takhle. Kazeta. Zapojit. Zapnout. Zapněte tablet. Oh my god, já jsem zase udělal nějakou blbost. Víš, když to neudělá to úplně přesně, tak vám to dělá fakt nějaký stupidity. Co to má být? Proč mi to tady bliká všechno? Když jsem tam teďka dal tu kazetu, ty vole, lokalizační, ono to vůbec nebere, že jsem mi tam vložil. Vložte kazetu z bedny do tabletu. To je debilovina. No to chci, abych to dělal z bedny, prostě. No. Zapni to. Dobře, jdem to najít. Pardon, Nigino, nedá se nic dělat, prostě. Já bych stejně si dneska už neskyhl zahrát normální hru. Já prostě jenom si tady hraju s tím tutoriálem. Já už bych dneska nic neskyhl vůbec. Já jdu za hodinu do práce. Dobře, umístěte ohranický opasek. Takhle. Zapněte vrták. Jdeme těžit, kde to je? Dobrý, máme. Jdeme se vrátit. Já myslím, že to není ta hra tak složitá, jak by se mohla zdát. Na první pohled. Moment, co to tam leží? Jo, to je to uhlí asi. Já jsem se chtěl podívat, co to tam je vzadu. To je uhlí, ne? Jo, to je uhlí. Uhlí. Dobře, teďka musíme, hele, musíme postavit tohle, pak tam jenom přidělat kabel, já nechápu, proč to nešlo, když jsem to udělal.
No to hlavně ukazuje v tom tutoriálu, že vy máte mít 50 kabelů u sebe a hromadu nářadí. Já vůbec 50 kabelů u sebe nemám, tam jenom v bedínce bylo 7 kabelů. On to ukazuje v tom videu úplně něco jiného, než co máte tady reálně. My to máme prostě nějaký vadný. Ten tutoriál je divně udělaný. Tady postavíme tu pec. Postav to. Pec. Dobře, připojte pec k napájení. Z kabelu z opasku na nářadí. Ono mi to fakt ukazuje, že v opasku máte mít kabely. Já tam nemám kabely. Oni to mají podle mě bugly. Oni tam měli udělat kabely, že vy máte v nářadí, v opasku. A vy je nemáte, reálně, takže... Takže možná proto to nejde, ty vole. Možná proto to nejde. Ono si to myslí, že vy ty kabely máte v opasku. A ten úkol je jasný. Vezměte kabely z opasku na nářadí. Oni jsou jenom tady. Ale můžu je dát tady, do opasku. Oni vždyť oni do toho opasku ani nejdou. Teď jsem je dal do opasku. Můžu je z toho opasku vzít. Vezměte kabely z opasku na nářadí. Tak jsem to udělal. Tady je několik různých typů drátu. Podle mě to chce prostě jenom ten rovnej. Já to tam dám, ty vole, a ono to zase nepůjde. Ono to nejde. Tak to asi nic, lidi. Já se asi nedostanu přes ten tutoriál, to je prostě bugnutý. Mám to zkusit vygooglit, jestli to měli i všichni ostatní zabugovaný. Mě to hlavně tady ukazuje značku, mě to ukazuje značku tady u té bedinky. Já mám něco dělat tady u té bedny. No mám to vždycky ukazuje značky, kde co máte udělat. Mě to tady navádí úplně k bedně. Někam. Já myslím, že to máme zapojený. A dokonce, ono to podle mě funguje, protože já jsem tam dal tu rudu a ono mi to normálně upeklo ty ignoty. Problém je, že ten tutoriál, on si myslí, že to nejde. Tady je to prostě blbě nastavený. Tak to je škoda. Jako já to budu muset přeskočit, ten tutoriál. On se podle mě nedá udělat. Ten tutoriál je rozbitej. Já jsem to tam normálně dal a ono mi to upeče ty ignoty. Tapec. Jenže ten tutoriál si furt myslí, že tam nemám zapojený kabely. Mám to zkusit vygooglit, já to zkusím lidi vygooglit, jestli mi to něco najde. Tutoriál broken. Tutoriál se nenačítá, tutoriál rozbitej, tutoriál vypnutej, seknutej v tutoriálu. To vypadá, že spousta lidí má problém s tutoriálem. To vypadá, že spousta lidí má s tím tutoriálem tady problémy. Tady asi nic nevygooglíme. Já nevím ani, co tam mám napsat. Aby mi to pomohlo tady s tou peci. On je prostě rozbitý, ten tutoriál. Já to budu muset lidi přeskočit, budeme na to pak muset přijít během hry, jak se prostě peče. Jak se používají ty zařízení tady. Ale já tady dám normálně ignoty. Tak to vlastně zmáčknu. A ono tady z druhé strany mi to tady vylejzá. Tady mi z druhé strany vylejzají ty ignoty upečený.
Mně se zdá, že slyším nějaký hučení, ale úplně takový slabý. On ten skafandr vám to hrozně... Ten skafandr vám hrozně to... On vám skyšuje ty zvuky, když máte ten oblek stažený. Ale tak peče to? Hele jo, tak tady něco vylezlo. Vylezlo tady, 31 gramů ignotu tady vylezlo. Ale až když jsem to vypnul z nějakého důvodu. Oni tam podle mě hlavně do té hry jakoby vlastně teďka přidávají nové věci. 500 gramů stříbro. Vezmu si tady železo, ještě, ok. 500 gramů železa. A co je tady tohle? Tohle je... Pec. Zkusíme dát něco do pece, když tam dáme železo. Jde to? Tady to nejde. Jak to tady funguje? Kde se tady dává ten materiál do toho? A tady máte vstupy na různé plyny, nějaké výstupy. To je na houby. Ono by vás ten tutoriál měl naučit, jak fungují vlastně tady ty věci. Tady ta pec třeba, ona funguje na nějaké plyny. Tady máte potrubí na plyny. Jenže tím, že je to zabugovaný, tak já se to nedozvím teďka. Tady potom jdou nějaké plyny a z druhé strany možná je výstup. Tam a pak možná jde nějaký odpad, nějaký plynový, nebo nějaká voda, nebo něco. Komora. Já se to nedozvím teďka. Ale zkusíme ještě vzít tady to železo. 50 gramů, 50 kousků železa, je to tam. Dělá to něco. Jo, ono se tady vždycky otevře a vytáhne vám to něco. To je na hobby. A tamhle vzadu by mě zajímalo, co jsou tamhle to, ty velké mašiny. Ten tutorial je rozbitý. Ale jdem to teda asi zkusit to. Jako štve mě to, já jsem si chtěl vyzkoušet tutoriály všechny. Já jsem chtěl vyzkoušet fakt všechny tutoriály, ale to prostě nejde tady udělat. Ono to píše nějakou blbost. Tohle asi neuděláme. Jdem zkusit jiný teda. Jdem zkusit, tenhle musíme přeskočit teda. Tenhle tutoriál se přeskočí a zkusíme nějaký jiný. Co tam ještě je teda. Ale takže těžba výroba. Těžba výroba, tam jsem skončil. To budeme muset přeskočit. Já budu na to muset přijít normálně ve volné hře potom. Ale zkusíme přechodové komory. Zkusíme tutoriál s přechodovými komorama. Přechodové komory. Vítejte, kadete. K dokončení této fáze testování a natlakování základny vás provedeme základní konstrukci přechodové komory. Já si myslím, že tohle budu potřebovat. Než začnete, vypadá to, že váš oblek byl poškozen. Opravte ho pomocí lepící pásky. Fakt? Já mám poškozený oblek. Jo, ono mi to píše, nějaké poškození nahoře. Já mám poškozený oblek. Vezmu pásku, jde to sem. Jak se to dá spravit? Jak ho mám opravit? Na tom videu to nebylo vůbec ukázaný. Tam nebylo napsané, co mám zmáčknout. Opravte ho pomocí pásky. Tady je jenom ukázaný, jak to opravuje. Tam je jenom napsané, jak on to opravuje. Zmizni. Jo, oprav to teďka. Mně to předtím nešlo. Ono je to podle mě, ono to má fakt nějaký chyby, ty vole, to ovládání. Já jsem to zkoušel a ono to nešlo. Takže lepící páska je na oblek, dobře. Vy si můžete zalepit v oblek s lepící páskou. Dokonce mi to tady ukazuje, že mám
Rozbitý skafandr, že mám půlku. OK. Přidejte měginy ignor do autosoustruhu. Přidejte zlatý ignor do autosoustruhu. Co máme udělat teďka? Začněme. Chcete-li postavit přechodovou komoru, začněte kiskem dvou sad dveří. Dvě sady dveří musíme udělat. Budete muset přidat ignoty z bedny do autosoustruhu. Takže měginy a ty. Takže měginy. Tady to máš. A zlatý. A udělám z toho dveře. Nyní můžete kisknout dvě sady dveří pomocí vícerého systému molekulárního skládání. Neboli autosoustruhu. A začnete se izolovat od zoufalství a zklamání ze smíru. What the fuck? To je blbost. Lidi, tak to je masakra, já jsem normálně dostal záchvat. Kdo to napsal, sakra? Kdo to sakra napsal? Já jsem dostal normálně, já jsem se nemohl přestat smát. To je hrozně vtipná blbost tohle. Normálně mi z toho slzy o oči, jsem se musel utřít. A začněte se izolovat od zoufalství a zklamání z vesmíru. OK, to je hodně dobrý. Takže jdeme teďka vybrat stavbu. Potřebuji dveře. Jak se to tady vybírá? Hrnek na kávu nechci postavit, doprčit. Jak to bylo v tom videu? Jo, já mám kliknout na to, na to prostřední tlačítko a vybrat dveře. Postavit dvě sady dveří. Proč mi to nejde, když na to klikám? Já na to fakt lidi klikám. To nereaguje. V tom videu ten týpek kliknul na tohle, tady na to tlačítko. Počkej, já to musím pustit, aha. Počkej, sady dveří. To vypadalo nějak takhle, ne? Ne, to není ono. Kde jsou ty dveře? Klenutá skena, oblouková pec, postel, kolik tady toho je, ty vole? Podlahový rošt, pec, nábytek, hydraulická ohýbačka trubek, žebřík, světla, skřínka, potrubí, zábradlí, schody. Já nevidím ty dveře. Mám postavit dvě sady dveří, kde to je? Já si můžu postavit i nové skafandr, koukám. Bych si mohl udělat nové skafandr. Krabice s vejci, k čemu to jako je? Hrnek na kávu. Prázdná plechovka. Oživovač. Tady tohle by mělo být. Vystužené skla. Já se musím lidi podívat na to video.
Oni to tam, oni to mají taky v angličtině. Ono to mi to napsalo jo v češtině, ale to video je v angličtině ukázaný. Co to se, jak to vypadá v angličtině? Oni tam napsali door, jo door, jo takhle, já musím napsat dveře. Napíšeme dveře. Tady je to, dveře. Musíme udělat dvoje. A už se to kiskne. Máme jedny dveře. Počkat, ono to udělá hnedka druhý. A ono to kiskne, dokud to nezastavím. Stůj. Máme dveře. Tak jsem to vykisknul a ono mi to zase nenapsalo nic. Ježíš lidi, ta hra je, to má takový bug, ježíš, to je úplně tak zkažený, to je tak dobrá hra, zajímavá, oni to úplně zkazili takýma tutoriálama, zabugovanýma. Tak jsem vykiskl dvoje dveře a mě se ten quest zase neposouvá. Mám dvoje dveře, dvakrát postavený. Proč to nejde? Proč se to neposouvá, ten quest? Když jsem to teď postavil. Proč se to neposouvá do prčistý questy? Ty questy jsou zabugovaný tady. Já lidi doufám, že v té normální hře to bude fungovat normálně. Možná je problém prostě fakt jenom v těch tutoriálech. Protože vy pak v normální hře jakoby nemáte ty úkoly. Vy v normální hře nebudete dostávat úkol, co máte udělat, co máte vykisknout. Takže v normální hře normálně to uděláte a budete to postavit. Ale v tom tutoriálu, ten tutoriál, on se nechce posouvat. Já jsem to teď vykiskl a on se neposouvá. Oni ty tutoriály jsou nějaký bugnutý. To vypadá, že ty tutoriály jsou prostě k ničemu. Já jsem udělal dveře, mám jich vykisknout víc? Já zkusím ještě kisknout. Vykiskneme jich víc. To je hezky, jak to tady vylezá z té kiskárny. WTF, ono to odletělo až dozadu. Ty vole, ono to vylekilo, ty vole. Co to bylo? Ono to vylekilo až tady. To jsou dveře prostě. Tady na dveře. Tak to je fakt ale pěkná debilovina. Když to mám vykištěný, vy debilci, proč to nejde? Já chci udělat ty tutoriály, mě to štve. Je to štve, že ta hra je nefunkční tady v tom tutoriálu. Počkat, ono to ale na tom obrázku vypadá úplně jinak, ty dveře. Dvě sady dveří. Proč to vypadá jinak na tom obrázku? Já kisknu špatný dveře do prdele. Já možná kisknu blbý dveře, ale tam žádný jiný nebyly, uka. Tady jsou jenom jedny dveře, tady vidím. A tam vidím jenom jedny dveře. Tady žádný jiný dveře nejsou, tady jsou jenom okna. Ale ten obrázek vypadá teda trošku jinak. Dveře prostě. Nevím, pojďme je zkusit postavit, já nevím, třeba se ten tutoriál nějak probudí. Já je zkusím tady postavit, dá se to postavit nějak? Můžu tady postavit dveře? Já je chci postavit tady. Proč mi to ukazuje tamhle? Jo, oni se budou takhle otevírat, oni se vlastně otevírají takhle, ne? Ne, to je blbost. Jo, počkat, já je musím otočit, už vím. Máme dveře. Já myslím, že ono to možná chce, ale abych uklidil ty staré dveře. Takhle můžete postavit dveře. Umístění vyžaduje podporu. Ono to chce, abych udělal ještě něco, jenže mi ten debilní tutoriál nepustí. Jdem to zkusit ještě jednou naposledy. To asi nemá už cenu, lidi. Já asi už se dneska moc nikam nedostanu. Já to budu zkoušet, ten tutoriál. Ale já mám ještě tak
3/4 hodinky, než půjdu do práce. Pak to omlouvám, že to je nefunkční tady. Nemyslím si, že bych dělal něco špatně. Ta hra má prostě rozbitý ty tutoriály. A z toho, co jsem googlil, tak spousta lidí to tam psalo do Google. Že ten tutoriál je nefunkční. Ale ani ta páska mi poprvé tady nefungovala. Ono se to probudilo až po chvilce. Já vezmu pásku. A já mám teďka zmáčknout myš, abych opravil ten oblek, ale ono to fakt nefunguje. Já mačkám obě dvě tlačítka myši, mi to nic nedělá. Já mám pocit, že on se to vždycky spustí až po chvilce. To nejde prostě, já to nemůžu zalepit. Já nemůžu zalepit ten oblek. Opravte oblek. Jak ho mám opravit? Mě to nic nenabízí. Mně to nejde. Mně to prostě nejde opravit. Jo, až teďka je rozbitej. Aha, já jsem měl asi počkat. Já jsem měl počkat, až se on se rozbije. Teďka to sprav. Dobře, teďka jsem ho opravil. Dobře, vezmeme ignoty. Proč mi tady furt něco uchází? A furt slyším, jak mi tady něco uchází. WTF. Vezmeme tohle. Dáme to tamhle. Tohle dáme tamhle. Tak, teďka si vyberete ty dveře a postavíte dveře. Postavíte dvoje dveře. Ono vypadá, že to tady fakt udělané na gramy. Vy vyloženě vyrábíte gramy a tady ty jedny dveře podle toho obrázku chcou 7 gramů železa a 7 gramů kůpru. Což jakože reálně je blbost. Reálně byste nepoužívali takový trošky kovu. Ale vzhledem, že je to jenom ve videohře, tak asi to udělali prostě na gramy tady. A nebo to můžou být kila a jenom je to blbě přeložený. Ale to si nemyslím, že by to někdo tak retardovaně přeložil. Dáme dveře. Vykiskneme dvoje dveře. Pojď. Tak se mi to zase zabukne tady. Vykiskněte dvě sady dveří. Počkat, dvě sady, nemyslím o kým 4 dveře. Jakože 2 a 2. Nevím. A teďka máme 2 a nic to nedělá. Máme 3. Budeme kisknout, dokud to půjde. Třeba se to probudí ten quest. Máme kolik? 6 dveří. Skoro 5. Teďka máme 6. Já už to ani neunesu. To je blbost. To nejde prostě. Mě to štve, to bude hrozně problémový hrát tu hru bez toho tutoriálu. Já nebudu vědět spoustu věcí, jak mám udělat. Budeme na to muset prostě přijít pokus omyl. Budeme na to muset lidi přijít pokus omyl. Tak já na to kašlu teda, to nemá cenu. Já si půjdu ještě něco pustit v televizi a já jdu lidi za 3-4 hodiny do práce. Ono to prostě nechce kisknout, ono to nechce ten quest, ten tutoriál se nechce posouvat vůbec. Já se ještě podívám naposled, jestli tady jsou nějaký jiné dveře, tady fakt nic není. Počka, tady je sada dveří. Oh my god, to je úplně něco jiného. To si dělaj prdel. Tam jsou několikáty, tam je dveří víc. Polož to tady. O, já jsem to našel. Tak to jsou úplně jiné dveře, to si dělaj prdel. Počkej, sada dveří. Dveře, když to napíšu v češtině. Sada dveří, to je úplně něco jiného. Oh my god, tak to jsou úplně jiné dveře, já jsem celou dobu kiskl nějaký jiné dveře. Proč je tady tolik je dveří, ty vole? Máme jedny. Teďka to jde, oh my god. Proč je tam tolik dveří do prčit? Než budete moci postavit náhradní dveře,
Protokol ODA vyžaduje, že musíte odstranit ty zničené. Dobře. Dveře dej tady. Rozebrat zničené dveře. Kde to? Takhle. Dobrá práce, nyní postavte kompozitní dveře na zvýrazněná místa. Budete muset procházet jednotlivé možnosti a najít správnou variantu dveří. Ono to po mně chce, ale abych spravil kabely. Proč to nepíše nic o kabelech? Já musím i ty kabely spravit. Umístěte dveře na zvýrazněné místo. Připojte dveře. Počkat, tak mám ještě udělat ty kabely. Hele, teďka to tady má ty kabely. To jsou ty kabely, co měly být v tom minulém tutoriálu. A nebyly tam. Spravíme ty kabely tady. Ne, počkej, to není ono. Takhle. A tamhle taky něco chybí, tamhle. Tamhle vypadá, že byla taky trojka. Otoč to takhle. Máme to? To by mohlo být ono, ne? To by mohlo být ono, kabely. A teď tam dáme dveře. Umístěte dveře. Ne, počkat. Ono mi to zase ten tutoriál nepůjde. Já jsem ten kabel tam dal předtím, než jsem toho tam měl dát podle toho úkolu. Ono se mi to zase nezapočítá, to je stupidní. Ale dveře dej tam, otoč to. Mám vybrat správné typ dveří, kolik tady je, tady jsou 4 dveře. Jak mám vědět, který tam mají být? To je blbost. Kolik je tady těch dveří? Počkej. Rolovací kryt, to nebude ono, kompozitní dveře. Jo, kompozitní dveře to chce, tak to jsou tyhle. Takhle je tam musím dát. Otoč to. Takhle. Máme. A tak to chce ty podělané kabely. Ale já je musím rozmontovat. Asi klešky. A musíme to tam dát znova. Ale to se staví fakt brutálně. Jak to tady udělalo ty plechy takový. Já mám pocit, že se mi bugnul ten zvuk toho rozbitého skafandru, anebo mi furt někde něco uniká. Jak mi to tady furt hučí, ty vole. Mi tady něco syčí furt celou dobu. Proč se to nechce zapojit? Mě to zase ten tutoriál se neposouvá. Tak jsem to tam dal do prčic. Připojte dveře k napěťové síti, tak jsem to udělal. Ježkovi oči. Počkat, ne, já tam mám špatný kabely. Tenhle kabel jeden vypadá, že je nějaký vadnej. Okay. Já myslím, že jsem to dal dobře snad, ne? Já jsem mi dal blbě ty dveře. Vypadá, že je to dobrý. Mě by zajímalo, k čemu je tamhle to potrubí. To tam nemá být, ne? Jo, to tam možná má být. Jo, to potrubí slouží k tomu otlakování asi. To je tamhle, na tom rohu. Tak proč mi to sakra nejde tohle ale? Já myslel, že jsem to měl. Tam potřebuji dát křížovej.
Mně přijde, že je to tenhle. Proč to nejde? Když ho tam dávám do prčic. Jak to vypadá? To není on. Připojte dveře k napěkivé síky. 4 cestný? Ne, já potřebuji 3 cestný. Počkat, 3, 6 cestný. 5 cestný, 4 cestný. Já potřebuji 3 dráty, ne? Teďka to jde, aha, já tam asi dávám celou dobu špatnej. Odebali to tady. To vypadá skoro stejně, ty vole, vem to. Počkej, ještě jednou. Je to von? No teďka. Oh my god, ty kabely vypadají podobně. Tam je hrozně moc podobných kabelů. Jako stationér musíte věci dokončit. Zkompletujte konstrukci dveří pomocí zdrojů z Brny a vašeho vestavěného pomocného průhledového displeje. Z popisky umělé inteligence. Co? Dokončete konstrukci. Jo, takhle. Oni myslí o ten displej, který mi ukazuje, co máme dělat. Já potřebuji svářečku a plastové panely teďka. Okay, svářečka. Plastové panely. Vem to. A. Svářečka, plastové panely. A ten druhej. Dobře. To by šlo. Co to ještě chce? Tak to chce páčidlo a skleněné tabule. Skleněné tabule tady. Nice. Doprčit. Jak to, jak se tam tak mám dostat, ty vole? Ale já potřebuji hned tu druhou stranu. Ty jsi debil. Jde to otevřít? Jak to mám rozebrat? Doprčit. Potřebuji uhlovou brusku. Počkej, počkej, počkej. Dobře, dveře. Pojmenování položek síky snižuje zmatek. Pomocí popisovače pojmenujte interní a externí dveře v datové síky. Přejmenovat dveře. WTF? Jak on to přejmenovává? Pomocí popisovače. Tak jsme spravili dveře. Hele, tady chybí ale panel ještě. Jakýho popisovače? Co je tady popisovač? Popisovač. Aha. Označte vnitřní dveře, interní dveře. Označte vnější dveře, externí dveře. Co sakra znamená ale vnitřní vnější? Doprčic. Externí jsou tyhle, ne? Externí. Takže tam musíme napsat... Já tak nevím, jestli to mám psát v češkině nebo v angličtině. Napíšem to česky. Externí dveře. Dobře. A vnitřní pojmenovat interní. Interní dveře. A ono to pak ty síky nějak bude ukazovat na panelu, co kolik žere energie, jestli to chápu dobře. Vy pak uvidíte přesně tyhle dveře, že jo, tolik energie, tyhle dveře, tolik energie. Postavte senzor plynu pro monitorování tlaku ve vzduchové komoře. Budete se muset podívat do statiopedie a zjistit, kde ho vyrobit. Oh my god. To nevím, jestli skynu vůbec ten tutoriál dodělat dneska. Já za půl hodiny asi už budu končit. Postavte senzor plynu.
Jo, ten plyn, ten se zase dává nahoru. Oh my god. Senzor plynu. Elektrické kiskárně se dá postavit tady. Senzor, kit senzor. Tady v té kiskárně se dá vyrobit. OK. Hele, tak on se dá vyrobit kiskárně. Počkej, tohle jde pryč. Já zkusím tady najít. Senzor plynu. Přejděte na stra... Ono to chce, abych se ale podíval do toho. Přejděte na stránku senzory, sada. Senzory. No to je F. Ježíš, tady je toho strašně moc. Tady nevidím. Strukturální sady? Senzory? VTF? Kolik tady toho je? To se nedá najít. Tady se nedá nic hledat. To budu číst celý rok tohle. Ach bože. To si dělají prdel, kolik tady toho je, se posrali. To se posrali v kině. Kde je ten senzor? Tady nic nejde najít. To nenajdu v životě. Přejděte na stránku senzory sada a vyhledejte konstruktéra. Já jsem asi stejně někde jinde. Tady není senzory sada vůbec. Oni to mají blbě přeložený. Senzory sada. Přejděte na stránku senzory sada a vyhledejte konstruktéra. Tady není nic, co se jmenuje senzory sada. To je debilní český název, ty vole. Tady senzory sada. Máme to. Vyrobte sadu senzorů. Takže senzory, potřebuji to vyrobit. Kiskárně elektroniky. Nebo hydraulická ohýbačka. Takže senzory. Pok. Senzory. Senzory sada. Co to chce? Tam je materiál, tak to postav. Vypadá, že tam je. Vykiskněte sadu. Dostav to. Proč mi to nejde vzít? Zauk tohle. Máme to. Postavte senzor plynu na zvýrazněné místo. Tamhle nahoru? Senzor plynu, ty vole. A ono to musí být všechno zapojené přes kabely. To si dělá prdel. Ale tohle postavit, to bude hardcore, ligy. To bude hardcore. Tolik kabelů tady natahat. To bude strašně těžký udělat tohle. To já než postavím, ty vole. To vypadá, že jich několik typů. Postavte senzor plynu. Senzor denního světla. Senzor plynu tady. Snímač pohybu. Senzor denního světla. Máme senzor plynu. Lul. Chcete-li natlakovat přechodovou komoru, potřebujete pro synchronizaci vzduchu aktivní a pasivní ventilaci. Oh my god, která umožní přechod atmosféry přes potrubní síť. Jo, a tamhle je to potrubí. Takže potřebuju aktivní a pasivní ventilaci. Takže já musím vykysknout co? Aktivní ventilátor nějaký musím vykysknout. Vytvořte pasivní ventilaci. Vezměte aktivní ventilaci z bedny. Jo, tady aktivní ventilační sada. Já mám vytvořit pasivní? To mám jako vykysknout zase. Pasivní ventilace. Tady nic není, ty vole. Ventilace, tam nic není.
Není to v tom druhém přístroji? Co to je ohýbačka? Proč mi to neukáže na... Jo, tohle je kiskárna, tohle je ohýbačka. Tady je to aktivní pasivní ventilace. Aktivní pasivní, já potřebuji vyrobit pasivní. Vykysneme pasivní. Dobrý, stůj. Pasivní ventilace. Máme dát tady, ne? Mám to dobře. Jo, vezměte aktivní zberny. To je tady. Dáme semka. Postavte aktivní ventilaci na zvýrazněné místo uvnitř přechodové komory. Je to F? Jak to jako myslí teďka? Postavte pasivní ventilaci. Jakože já tam mám dát ty trubky? Jo, tady je trubka. Takhle? To nic nedělá, ty vole. Počkat, ono je víc těch trubek zase. No super, ale ono to zase nejde do prčic. Jak se to rozmontovává, ta trubka? Vem to. Ale ne. Počkej, předělej si nástroj. Ale ne, ježiš. Já se v tom neorientuju. Do prčic, já furt mačkám blbý tlačítka. Já se musím taky podívat zase na to video. Já nechápu, co to po mně chce. Tohle jsem udělal. Dal jsem tam tu pasivní ventilaci. Dobře, vykyskl jsem. Udělal jsem to, vzal jsem tu aktivní. Tamhle jsem dal tu pasivní. Tamhle jsem dal aktivní. A jo, a co potom? No to chce něco vykysknout ještě. Ne, ono už to nic neukazuje, to je od začátku. Ježíš, to je blbost, to je tak debilně vysvětlený. Já bych to pochopil, že tam mám teka. Že tam mám teka dát to potrubí, já jsem ho tam dal a to nic nedělá. To zase nefunguje, ty vole. Když ho tam dám to potrubí. On to zase nefunguje. Není možné, že tam má ten panel blbě. Když jsem ho tam dal stejně, jak bylo na tom videu, ne? Počkej, ještě jednou se na to mrkni. Dal jsem ho tam ten panel stejně, jak ho tam dali oni. Počkat, ten panel má nějaký tlačítka. To je nějaký jiný Já jsem mi dal v obráceně. What the fuck? Ale to je blbost, když mi to potvrdilo, ty panely. Pasivní, aktivní. Já jsem to dal asi v obráceně, ty seš debil. Vrtačku potřebuju. Tady to chce, já nechápu, proč to chce vždycky jiný nástroj. Tady to chce hasák. Tamto kilovrtačku, tamto chce hasák. Tady budu běhat s nástrojema furt. What the fuck? Ale ta, jo, už to chápu, ty jsi debil. Už mi to došlo, ta aktivní přece musí být tady. Protože tady potřebuješ panel. Tady musí být ta obrazovka přece. Tam musíš zmáčknout tlačítka vždycky. Tady musí být ten druhý.
Propojte ventilaci potrubním systémem, abyste mohli čerpat vzduch z místnosti do přechodové komory. Jo, tamhle je to potrubí. Já to teďka zapojím. A ono vlastně z té komory to bude čerpat vzduch do té komory anebo obráceně. Konzole Norsec umožňuje ovládat a monitorovat různé systémy v závislosti na jejich konfiguraci. Představte si je jako malý jednoduchý mozek. Takže máme tam dát tu konzoli, tak tady do té strany. Jo. Ježiš, to potrubí je masakr lidi, ale já si nedovedu představit, jak když budu stavit tu základnu, jak tady budu muset udělat to potrubí, ty vole. Jak to tam jako postavili. To podle mě musel to potrubí udělat ještě před kým, než tam udělal ty dveře a ty rámy, ne, všechny. To je docela hardcore. To je hardcore simulace vesmíru tohle. A kde je ta konzole? Tady. Konzole. Tu dáme semka. Kamže zase několik typů. Konzole. Obvodové desky poskytují konzolím řadu různých funkcí. Tady potřebujete obvodovou desku přechodové komory a datový disk, abyste ji mohli naprogramovat. Oh my god. Ono to chce i nějaký desky, ty vole. To si dělaj prdel. Obvodové desky. Obvodovou desku přechodové komory potřebuju. A datový disk, abych ji mohl naprogramovat. On vykiskl obě dvě ty věci. On vykiskl tu desku. A kde je ten datový disk? Jo, datový disk je tamhle. Ne, to je nějaký sklo. Tam vytáhl nějaký sklo. Takže já potřebuji obvodovou desku. Obvodová deska. Proč to tam se... Koukajte, co mi to dělá tady. Pokročila přechodová komora. Tohle je ono, přechodová komora. Obvodovou desku komory potřebuji. Zkusíme vykysknout tohle. Stůj. Obvodová deska. Přechodové komory. Jde to tam? Tak, přechodová komora. Lul. Ježíš, tak to je brutál. Jestli vám sem spadne meteorit a tohle všechno vám roztříská, tak to všechno stavíte od začátku. What the fuck? To je fakt stolika různý elektroniky postavený a ten filtr nahoře, ty vole. Senzor plynu. Oh my god. Dokončíte konzoli skleněnou tabulí. Skleněné panely. Počkat, je to ono? Ne, to jsou plastové panely. Kde mám skleněné panely? Já nemám panely skleněné. Skleněnou tabulí. Počkat, tady je mám. Skleněná tabule. Máme postaveno. Zapněte konzoli. A ono to tak bude ovládat tu přechodovou komoru, jo? Ono vypadá, že je to připojené přímo k těm dveřím. Já mám pocit ale, že ty jedny dveře mám blbě. Nebo ne? Tady mi to totiž na jedné straně vypadá, jak kdyby na ty druhé straně to nebylo zapojený. Jdem to zkusit pustit. Přechodová komora. Na programování přechodové komory potřebujete datový disk. Běžte do prdele. Poté vyberte položky, které má konzole ovládat. Vybraná zařízení jsou zvýrazněna zeleně s červeným textem. Potřebuju datový disk. Přechodové komory, ok. Kolik tam toho do prčic má být? Datový disk. Tady je to datový disk, to vypadá jak disketa. Jaká disketa malá? Datový disk.
A jak se to tam vkládá? Není nastaveno. Jo, tady se dává kazet disk z lul. Co se tady dává zezadu, ty vole? Se tady musíte strčit disk, prské, disketu. Hustý, on je tam fakt strčená, ty vole. Takže co potřebujeme? Interní dveře. Externí dveře, senzor plynu. Aktivní ventilace. A regulátor nápěkového okruhu. To je co? Doufám, že to stačí takhle. Regulátor nápěkového okruhu. Já nevím, co to znamená. Není to... Není to ta mašina? To vypadá, že všechno máme zapojený, si myslím. Jo, takhle, už chápu tu aktivní i pasivní ventilaci. Ta jedna prostě má za úkol nasávat, vysávat a to druhý je jenom obyčejná díra. Tam má vlastně to jenom půjde podle té druhé strany. Tady tohle má za úkol vysávat, nasávat ten plyn. Ale já se podívám ještě jednou na to video. Jestli to mám dobře. Vytisknu disketu. Šupnu ji tam. Jo. A nějaký kontrol panel, to oni taky neměli zapnutý. Tak to je všechno. Já to vyberu. Naprogramujeme to. A máme to. Nyní vyberte dveře přechodové komory. Výběr vnějších dveří jako externí způsobí, že ostatní budou mít výchozí hodnotu interní. A to f? Vyberte dveře přechodové komory. Výběr vnějších dveří jako externí způsobí, že ostatní budou mít výchozí hodnotu interní. Co to je za blbost? Proč to není nějak normálně vysvětlený? Já mám vybrat externí dveře. Vyberte vnější dveře jako externí. WTF? Externí dveře. Vyberte vnitřní dveře jako interní. To jsem úplně zmatený, vůbec nevím, co to po mně chtělo. Když jste úspěšně dokončili nastavení přechodové komory, rozsvítí se spínač na straně konzoly zeleně. Vyjměte datový disk z konzoly a tím se uzamkne. Aha, tak to jako bude nastavený. Mám vyjmout disk, jo. Přechodová komora je připravena, takže nyní můžete natlakovat základnu. Zapněte APC a naplňte místnost atmosférou. Systém bude udržovat tlak 100 kPa. Oh my god. Nevyletí mi tady nic, ne? Žádný nástroje, tady mám hromadu věcí vyházených. Zapneme atmosféru, pak. Když se místnost naplní atmosférou, váš oblek zareaguje změny vnějšího tlaku a teploty. Jo, teďka se sem pouští vzduch. Jo, vypadá to, že oblek něco reaguje. Zvyšuje se tlak? Jo. Nyní je základna natlakovaná a můžete vyzkoušet přechodovou komoru s kysknutím synchronizovat do exteriéru na konzoli. Tak to je masakr lidi, WTF, já jsem tady hodinu dělal, já jsem tady hodinu vyráběl dveře. Hele, a ty kabely se dají ještě schovat, myslím, ne? Tam můžete udělat takovou tu podlahu ještě. Můžete schovat ty kabely, si myslím, když chcete. Jo, tady tohle by se normálně dalo ovládat, myslím, manuálně. Já bych mohl, myslím, že manuálně vysávat ten tlak a všechno. Ale tím, že jsme to nastavili přes tu mašinu, tak to bude dělat samo. Ukáž. Odtlakujeme to. Co to dělá? Snižuje se tlak? Mně přijde, že to nefunguje.
Já se bojím, že ty jedny dveře mám blbě zapojený. No to nefunguje. Dobrá práce, kadete. Postavili jste vzduchokysnou přitlakovou základnu. Já si myslím, že to nějak nešlo. To byl poslední krok praktického výcviku. Vraťte se dovnitř a s kysknutím tlačítka přenesete výsledky na velitelství. Já to mám rozbitý, ligy. No a mě ten vzduch teďka uniká ven. Já si myslím, že ty jedny dveře jsem blbě zapojil. Oni nefungujou. Já to tady vypnu. Mě to tady vypouští vzduch, vypni to. Vypl jsem to. Proč se sem furt pouští ten vzduch? Už se to spravilo. Já mám lidi pocit, že ty jedny dveře jsem udělal v obráceně. Může to zavřít tohle. Problém jsem to udělal v obráceně, ale nechápu teda, jak to, že mě ten tutoriál pustil. Já když se kouknu tady, ty jedny dveře jsou tady zapojeny normálním kabelem a ty druhý vůbec nereagujou. Nech tady tu kazetu, já to budu muset rozmontovat teda, já to zkusím ještě, jestli to půjde. Počkej, nech tady to sklo. To se zase páčidlo, ty vole. Kde je to, kde mám páčidlo? Kde je páčidlo, ty vole? WTF? Tady je páčidlo. Proč to nejde zbourat? Jo, počkat, já to nemám ještě postavený, ty dveře. Jo, takhle, ty jsi debil. Já jsem je vlastně ještě neměl hotový. Je možné, že se nezavřeli, protože nejsou postavený. Teka je má postavený, ty jsi retardovaný. Jo, teka to funguje, oh my god. Já jsem tam neměl ty skleněné panely. Ale jak to, že mě to umožnilo vlastně se posunout, když jsem tam nedal ty skleněné panely do toho. Proto ty dveře nefungovaly. Teka zkusíme pustit vzduch. Tak aby tady měl být vzduch, ne? Ten oblek by měl na to reagovat. Ale já to vůbec zatím nepoznám. Zatím vůbec nepoznám, jestli je tady správný tlak. Máme 90 paskalů, tak asi jo. 93. 94. Asi jo. Asi už tady máme vzduch, ne? Já si zkusím sundat helmu, uka. Je tady kyslík? To vypadá, že jo. To vypadá, že tady je kyslík. Ale tak by tohle mělo fungovat. Nech tady to sklo. Jdem to zkusit. Přetlakovat. Jo, ono se to nepřetlakovalo, protože... On se tady musí vysát ten vzduch. Já jsem tam neměl ty dveře, ty vole. Teďka je tady nula tlaku. Tak já vlastně můžu jít ven. Ale co dělá to auto tady? Nebylo na druhé straně, nahoře. Cool. A jo, oni tady jsou dvě auta. Ale tak dobrý, lidi, máme to postavený, máme přechodovou komoru. Ale je to teda hardcore jak hovado. Tak se to zavře, tady se to natlakuje. Tady se to vlastně natlakuje, tady z tohohle. A tady se to otevře. A jsme doma. Dobrý. A víte, čeho jsem si všiml? Tady někde byla možnost vytisknout nový oblek. Myslíte, že si můžu vytisknout nový skafandr? Já si zkusím vytisknout skafandr novej. Protože mě to tady furt syčí. Já mám rozbitý skafandr. Dobrý.
necháme tady ty věci. A ne, rozbité, vem si ten druhej. Spraví se to nebo ne? Jo, počkat, já tam nemám asi ty. Aha, já tam nemám ty věci, do prčic. Já musím z toho skafandru vytáhnout ty věci. A ty baterie, filtry. Dobrý, a mám nový oblek. Mám nový oblek teďka. Jestli jsem to pochopil dobře. Jo. Máme nový oblek. Ale furt mi tady něco syčí. Kde to syčí? To je podle mě bugnutý ten zvuk. To by nemělo syčet. Oni se tady některé věci prostě bugujou. Hele, já zkusím jenom provrtat, co je tady tohle. To celkem zajímá. Proč to nejde tady provrtat? Nechybí tam baterie. Tam je baterie. Má 100%. Proč to nejde provrtat tady? Já bych to tady chtěl provrtat. Já bych se chtěl podívat dolů, co je tady dole. Ale tam jsou normálně nějaký schody. To vede někam úplně dolů. Tady to chce páčidlo, tak já zkusím páčidlem. Tamhle to chce zase hasák, ty vole. Kleške. Kde mám hasák? Moment. Kde mám ty nástroje do prčic? Tady je hasák. Koukaj, já se chci podívat, co je tady dole. Koukajte, tam jsou nějaký schody. Já se jdu jenom lidi mrknout, co tam je. Lul. Koukaj. WTF, co to tady je? Hele, nějaké přenosné světlo, lampa. Můžu si to vzít, tu lampu? Nice, ale já to držím v ruce. To vypadá, že oni tady postavili nějaký komory dole, tady nějaký spodní patro postavený. A tady jsou i dveře. Ale ty jsou asi nefunkční. Tady jsou dole normálně postaveny ještě nějaký ty. Nějaké místnosti, to vypadá nějaký sklep nebo něco, ty vole. A že je to tady osvětlený, ale ty vole, to vypadá, že je to tady na něco přichystaný. Jak to tady osvítili? Nevím, tady zase nějaké mrtvoly. Já se kouknu, co je nahoře. A to se asi neotevře, co? To se zase neotevře. To je nějaká přechodová ta. Ono to nejde otevřít. Já nevím, proč mi to ukazuje, že ta komora se dá otevřít vrtačkou. Tak mi to jde. A? Jo, to je tady, aha. Ty vole, lul, oni tam postavili normálně v podzemí, normálně v tom měsíci nějaký chodby a vy tady můžete chodit mezi těma solárníma panelama a tou základnou. To je hodně cool. Ale to je hodně hluboko. My tam museli prodrtat vyloženě nějakou díru. Tam museli prodrtat nějakou díru obrovskou. To je hrozně v hloubce. Jak tady fouká ten vzduch, jak jde vidět, že tady je taky vzduch všude. Ale on mi ten vzduch teďka uchází, ne? Tamhle z té druhé strany mi asi uchází teďka vzduch, podle mě. On mi uchází ten kyslík, protože já to nemám utěsněný. Tady by to mělo být zavřený ty dveře, ne? Ale není to tady zapojený vůbec do zásuvky. Mě to asi uchází teďka. Vylezu tady. Tak blbě leze tady. OK.
docela zajímavý ligy. To je brutál, ligy to je fakt brutální, jak postavíte prostě tu přechodovou komoru. Ale já už půjdu do práce za chvilku. Takže jdem to ukončit. Pokračujeme příště. Máme to. Máme to, přechodové komory. Takže lidi, udělal jsem asi 3 tutoriály. Ale udělal jsem základní dovednosti, konstrukce a přechodové komory. Protože mi nešla ta těžba a výroba. Ale možná to zkusím ještě příště, třeba se to nějak zpamatuje. Já jsem na to fakt nepřišel. Mě to tam chtělo přikrát ten kabel. A vůbec to prostě nereagovalo. Ale tak mi napadlo, jestli ten kabel jsem nedal nějaký špatný. Tam těch kabelů bylo prostě několik typů. Můžeme to pak ještě zkusit. Lidi, příště určitě chci dohrát ještě další tutoriály. Mně to přijde hrozně zajímavý a je to fakt těžký. Já bych absolutně nevěděl, jak mám postavit. Já bych nevěděl, jak mám postavit tu přechodovou komoru bez té nápovědy. Jako na to bych lidi v životě nepřišel. Že tam mám připojit tolik různých věcí a různý senzory a podobně. Na to bych fakt nepřišel. To budeme muset, to bude strašně hardcore postavit si základnu. Jenom ta samotná přechodová komora, to mi přijde, že to budu stavět tak 3 hodiny, tu přechodovou komoru, ty vole. Já myslím lidi, že stejně budu začínat tak, že si uděláme úplně nějakou maličkou místnostku a pak si ji budeme postupně zvětšovat. Uděláme úplně něco malinkýho. A pak postupně budeme rozrůstat, když na to přijdu, jak se to hraje. Tak já jdu do práce za půl hodiny, já půjdu na noční, takže já si jdu udělat svačinu a budeme pokračovat příště. Určitě teďka vlastně budu hrát tady tohle, hodně mě to zajímá, je to hodně zajímavý, takže další dny se na to budu těšit a vy se můžete těšit taky. Lidi, užijte si večer, zatím čau.